Hukot. Pojďme se... Dobrý. Jsem lídat, aby jsme tady nevyplivali všechny věci. Podcasty po ránu. Tak po ránu, pičo, to už je tma. Po ránu, ty vole. Je Američan. Američan vyjebany. LeBron James. Spolumajitel Liverpoolu, vole. Tak můžem? Jo. Pojď. Tak ahoj, vítáme vás u dalšího Premier League podcastu společně s Danem a s Vilkem. Kluci, čau. Ahoj. Čus. A dneska přijal pozvání i vámi opivovaný Liam, takže Liame, ahoj. Servus, servus. A rovnou... Ahoj, Liame, čau. Rovnou se asi přečtem teda témata, co jsme si na dnešek připravili. Začneme asi v podstatě velkým třeskem v anglickém fotbale, a to koncem majitele Chelsea Romanem Abramovičem, který se snaží prodat klub. Potom se podíváme pochopitelně na situaci v ligové tabulce, kde City začínají být pod tlakem proti Liverpoolu. Opět se podíváme na situaci kolem top 4. Minule jsme typovali, nebo někteří z nás typovali, že Tottenham to má v kapse. Nakonec to má horší než někde v půlce tabulky. Potom se podíváme na to, že některé týmy, které byly ještě v podstatě považovány za outsidery, tak možná zabojují o poháry, jako například Brighton nebo Southampton. Podíváme se na Newcastle s Eddie Howem, který by se dalo říct, že nový majitel Newcastle trefili jackpot, protože se jim velmi daří. Zkoukneme také dvě legendy na trenerských lavičkách, a to Gerarda s Lampardem, kdy Aston Villa se trošku zasekla a Everton nic extrémního úplně nepředvádí pod Lampardem. Podíváme se také na blížící léto a klasiku City, budou kupovat útočníka, koupí Kejna, Lewandowskýho, Haalanda, uvidíme. Nesmíme taky zapomenout na výbornou sezonu Cristiana Ronalda, který to schytává z každé strany, ať už oprávněně, neoprávněně. S tím taky souvisí, že máme březen a jenom jeden útočník, myšleno jako čistá devítka v Premier League, dosáhl na 10 gólů, je jím Jamie Vardy, jinak žádná klasická devítka, když nebudeme počítat Jotu, nemá 10 gólů, čím to. A předposlední téma, tady máme pár vybraných hráčů jako Bowen, Rafinha, Dennis, jestli mají na lepší klub nebo jim vyhovuje právě ta jejich primární role, kterou mají ve svých současných klubech, a zakončíme to trošku symbolicky nejlepší sestavou Chelsea pod Romanem Abramovičem. Tak jsem se hezky vykecal a asi můžeme začít rovnou tím Abramovičem. Tak se to ujme, kluci, jak to na vás působí? Je to něco, co asi, jako já fanoušek Chelsea jsem se toho trošku bál, že se stane. Samozřejmě prostřednictvím invazí Ruska do Ukrajiny. Nečekal jsem, že to teda bude takhle rychle, tak jak to vnímáte? Že v podstatě jeden z top konkurentů o titul, třeba v příští sezóně jeden z největších klubů na světě, přichází o, řekněme, v mých očích, i objektivních, klidně jednoho z nejlepších možná fotbalových i sportovních majitelů na světě. Někdo se toho chytí, můžem já. Popravdě, jako byť fanoušek Chelsea, tak jakože plačem. Dost by som plakal, protože Abramovič, jako si povedal, jednoducho patrí k tomu nejlepšímu, čo nám svět ponúka. Já to můžem porovnat s Glazerovcami, kým Glazerovci, nevidíme ich na zápasoch, nevidíme ich nejako komunikovať s fanúšikmi, prakticky aj nevidíme a nevieme, že existujú. Abramovič stále proste spojený s tým klubom, každý pozná Abramoviča, to je niečo neuveriteľné, ako známy je on ako majiteľ klubu, hej, že proste ešte moja mamka bude poznať, že Abramovič je proste v Chelsea, hej, to len dokazuje, ako mal ten klub rád podľa mňa. Ja som síce mal voči nemu niekedy určite nejaké výhrady, pretože mne sa nepáčilo to klasické Chelsea, vyhadzovanie manažérov po polsezóne, neúspešná sezóna, on to vyhadzoval a tak, že niekedy mi to prišlo už také, že je to až moc jeho hračka, že niektoré kroky podľa mňa sú nepremyslené, ale koniec koncov, ak by som to mal nejako uzavrieť, tak vždycky chcel pre ten klub to najlepšie a ja som nesúhlasil napríklad s vyhodením Lamparda. Stále si myslím, že to bolo veľmi skoro, ale vidíme, priviezol Tuchela, vyhral Ligu majstrov, hej, takže stále chcel pre ten klub len to najlepšie, nebál sa investovať. Práve sme to s Ľubom kecali mimo stream, mimo všetko, že
koľko vlastne on zo svojich investoval do Chelsea. Hej, on prakticky za posledných 5 sezón, to myslím bola štatistika, investoval najviac zo svojho do klubu. Hej, kdežto napríklad naproti majitelia United Glazerovci za posledných 5 sezón vytiahli z klubu na dividendách 90 miliónov. A Abramovič tam nalial snáď 600 alebo koľko miliónov, si nepamätám. Takže ja prajem fanúčkom Chelsea, aby dostali dobrého majiteľa klubu, pretože je to nesmierne dôležité. Odvíja sa od neho či už prestupy, investície, výber manažéra, prakticky všetko. On je vlastne tým hlavným bosom, ktorý dáva nejaké finálne slovo, alebo aspoň vyberá tých ľudí, ktorí o tom budú rozhodovať, čo je tiež dôležité. Hej, že dúfam, že športový riaditeľ alebo ten, ktorý to bude mať na svedomí, nebude proste bankár, nebude to ďalší Ed Woodward, ale bude to človek, ktorý sa do toho vyzná. Takže ja prajem fakt Chelsea dobrého majiteľa, ale môže to byť veľmi náročné. Ja sám neviem, aké sú tam alternatívy, pretože čítal som o Turcoch, to si vlastne vravel teraz ty pred podcastom, čítal som už. Tak ja to môžu nejak jenom trošku, když si od toho pustí i kluci. Vlastne situácia sa má taková, ty spekulace, samozrejme každý novinář sa to chytá, zejména ty anglický, vkladli sa do toho i novináři z iných zemí, je to veľký samozrejme téma, možná asi největší téma, protože jak říkáš, Abramovič byl fakt, i bych řekl, ikona tý Chelsea, každej v podstatě věděl, kdo to je, jak říkáš, moje máma taky ví, kterou vůbec nezajímá, že Chelsea, vlastně Abramovič mi to volala skoro dřív, než jsem se dozvěděl, že to prodává. Nicméně situace se má tak, asi dneska samozřejmě vládnou katarský peníze, peníze z Emirátů, šejci, možná peníze z Číny. Co jsem tak postřehnul, tak jsou říká se, že to uší jádro Chelsea a asi teda i Abramovič to nechce prodat někam právě na ten východ, který by mohl mít nějaký spojitosti právě s tím Ruskem, nebo by nemusel být dobře přijatý v Anglii, takže tímhle tím směrem na ty šejky, různý ty katarský podnikatele, Čínu a tak dále, tak tam to momentálně asi nevypadá. Nicméně ten prodej, některý zdroje říkají, že na to je do 15.3. zase pak vyplulo na povrch, že ale není možný uvalit na Abramoviče sankce vlastně hned teď, že by to mohlo trvat půl roku, rok, což teda potom nechápu, proč se to snaží v podstatě prodat. Je pověřený nějaký tým, nebo jeho tým přes americkou banku, který dneska vydal prohlášení, že to nebude urychlený ten prodej, že si vyberou správného člověka, který ten klub bude chtít furt posunovat dál směrem k úspěchům, asi tak, jako ta Chelsea byla 20 let v podstatě nastavená. A tím pádem podle mě padají, předchozí dva dny se objevily spekulace, kdy švýcarský podnikatel Wyss s Tedem Boehlim, jak se to čte, z Ameriky, dali dohromady asi 7 investorů a chtěli by koupit Chelsea. Tomu Švýcarovi 88 let a údajně chce, jako nechápu, proč by si chtěl klub v tomhle věku. Údajně prej má ten klub zájem z toho důvodu, že těžce nesnáší východ, je prej velmi prozápadní, je to asi, píšou o něm jako o typickým Švýcarovi, který nerad otvírá peněženku, takže vysloveně to pro něj je buď nějaká osobní záležitost nebo spíš reklama. A ten Ted Boehly vlastní část LA Dodgers, takže s tím mají asi zkušenosti kluci z United, z Arsenalu, z Liverpoolu, kdy ty kluby a v Premier League slouží jako tak jakási pokladnička pro ty americké soutěže, což se mi samozřejmě nelíbí. Další v osudí je britský podnikatel Jim Ratcliffe, který je údajně i fanouškem Chelsea, vlastní teda Nice ve Francii, vlastní společnost Ineos, kterou můžeme vidět v Tour de France. Nice je to pilotní sponzor jejich, má to Mercedes ve Formuli 1 jako hlavního sponzora, takže spoustu peněz. Ten se ale nechal slyšet, že se mu nelíbí cena za Chelsea kvůli stadionu, který je samozřejmě ikonický, ale oproti stadionu třeba City, Tottenhamu, Arsenalu je zastaralý a že by další miliardy liber musel dát do stadionu. A dneska vyplaval na povrch nějaký turecký podnikatel, velmi záhadný, který se sám nechal slyšet, že brzo pověsí na Stamford Bridge turecký vlajky a že se blíží prodej vlastně, ale nikdo ho nezná, vůbec nevím, spolu vlastní nějaký turecký firmy a prostě to je v jejich hadmatilce s prvnutím, takže absolutně nevím, co to je za firmy, má něco společného s kryptem a tak dále, takže tak.
ještě se objevil nějaký Mansur, který nemá nic společného s Mansurem se City, je to nějaký egyptský třeba 30-letý podnikatel, který drží permanentku v Chelsea od prej mládí úplně, od jak živa. Ten by teda musel požádat svého tatínka, aby ho trošku zadotoval, a ten se nechal slyšet, že teď to neplánujou. Takže takhle to vypadá. V podstatě si myslím, že nikdo není ani blízko, ani daleko. Hodně se mluvilo o tom Švýcarovi s tím Američanem, že prý připravují, už mají investory, mají připravené nabídky. Dneska se objevilo, že je divný, že o tom mluví tak moc, protože když se děje takovéhle koupě, tak to není jako, že se kupuje prostě, já nevím, Haaland, o kterým se ví 14 dní dopředu, nebo Lukaku, ale opravdu takovéhle transakce probíhají asi ve velkém klidu, že do toho nevidí obyčejní lidi, ani ty fotbaloví novináři, takže vlastně asi tyhle ty tři, co jsem teď vyjmenoval, jsou nějaký žhavý kandidáti, takže těžko říct, jak to dopadne. No. Uh-huh. A možno nějaké taká túžba, koho by si stal? No, já bych určitě nechtěl žádný americký podnikatele, nebo když už Brita, tak aspoň toho Radcliffa, o kterým, co jsem tak koukal a co píše se, tak jsou v Nisprej velmi spokojený, nechal vybudovat mládežnický centrum, má tam svoje lidi, není to pro něj prostě biznis, ale má to jako koníček. Možná ten Turek by nebyl špatný, asi všichni víme, jak vypadají turečtí fanoušci kluby, jak prostě do toho cpou prachy, ale zároveň na druhou stranu pak jim ty peníze docházejí, na druhou stranu tam zase mají nějaký fanatismus. Mně osobně by se líbilo něco, co má Newcastle, prostě nějakýho fréra, který chce do toho klubu sypat prachy. Bohužel se bojím, že to dopadne tak, že se Chelsea stane v podstatě Liverpoolem, Manchester United a v podstatě peněženkou pro nějaký jiný americký soutěže, což samozřejmě funguje United, i když je teda ždímou, ale ta značka United proti Chelsea je furt velmi, velmi rozdílná na trhu. A to je jediný, čeho bych se bál, že to koupí někdo takovejhle a ta Chelsea se prostě netransformuje dobře a v podstatě spadne z toho úplného vrcholu. I když se říká, nebo říká, ta Chelsea je v podstatě soběstačná, problém tam je takový, že všechny dluhy za ní platil Abramovič, dělalo to asi 1,5 miliardy liber, který si teda nenechal vrátit, že to po klubu nechce, ale jak by ten klub vypadal, kdyby měl takovýhle dluhy sám na sebe a neplatil by to Abramovič? Asi ne tak, jak vypadá teď, takže to je otázka, jestli ty noví majitelé tohle budou schopní a jestli si Chelsea bude moc schopná dovolit takovýhle nákupy a tak dále. I když samozřejmě marketing, sponzora tak mají skvělý, ale těžko odhadovat. No. Takže takhle se to zatím má a nevím, jak dlouho to může trvat ten prodej, podle mě to může trvat klidně pár měsíců. Jestli nemá Abramovič kam spěchat, tak si nemyslím, že někdo vytasí 3 miliardy liber a zítra má klíče od Stamford Bridge na stole. Mm. Takže tak. No jo, tak abych se k tomu teda, já si vezmu slovo. Podle mě bude strašně náročný najít kvalitní náhradu jako za Abramoviče. Já bych souhlasil s tím, aby si na to vzal víc času, protože tohle může být rozhodnutí, který určí směr toho klubu na příštích x let, protože když se podíváme zpátky, Abramovič převzal Chelsea v roku 2003 a ten klub začal vyhrávat spoustu trofejí, prostě šlo z toho klubu cítit ta vítězná mentalita a podle mě bude strašně náročný najít někoho se stejným přesvědčením, jako má Abramovič, prostě investovat do klubu, chtít ty úspěchy, hlavně když teď Abramovič nebo jeho mluvčí se nechali slyšet, že, jak říkal Lubo, nechtějí to prodávat do někomu, který je ze země, která by mohli jakoby dělat nějaký rozepře v Anglii kvůli politickým hodnotám a tak dále. Právě proto kluby z Arábie a celkově z arabských zemí ty ropný mandáti a tohle všechno podle mě nebudou mít moc šanci se k tomuhle dostat. A mimo to, já si pamatuju v roce 2018, kdy Abramovičovi nechtěli prodloužit work permit, jestli se nemýlím,
a taky se jakoby zatáhl do ústraní a to jsem právě čekal, že se stane i teď, že vlastně to zůstane u toho prvního kroku a v uvozovkách Abramovič prostě přečká to nejhorší a pak se o tom nějak přestane mluvit, on se jako vrátí postupně, asi nebude chodit na zápasy a tak, ale bude tahat za nitky někde z Petrohradu nebo z Moskvy a bude to jakoby za oponou to pořád bude řídit, ale to se nestalo, on asi se teda bojí o peníze, což dává smysl vzhledem poklesu. Tam jde o to, že on se vlastně úplně chce stáhnout z té britské ekonomiky, no, takže oni pochopitelně ví daleko víc než my a ty novináři, on je prostě Rus, žije v tom celý život, samozřejmě má takových peněz, že si těžko můžeme myslet, že to vydělal jako všechno poctivě a tak dále. A takže logicky, pokud chce pryč z Anglie, tak ten svůj největší majetek musí prodat. No. Jo, je důležitý pro ně, aby odešel jakoby v dobrém světle, protože jakoby špatný image v anglický a celkově evropský plus americký ekonomii může jakoby zanechat velký impact na jeho jakoby podnikání a celkově vlastnictví. Já jsem právě chtěl říct, že by to mohlo, že jakoby velký rozdíl tam hraje pokles toho rublu, co je, já nevím, teda nemám přehled o jeho bankovních účtech a kde, v jaký měně drží svoje majetky, ale předpokládám, že nějakou část určitě bude mít v rublech a právě proto jsem myslel, že to chce prodat v těch librách, což ve finále dává smysl. Já bych se jenom chtěl vrátit k tomu, jak Vilko říkal, že kdyby byl fanoušek Chelsea, takže by brečel, jo. A já, ač nejsem fanoušek Chelsea, tak je mi tak trošku dobreku, jo, protože já jsem se nikdy netajil tím, že mám k Chelsea blízko a z těch týmů z top 6 je asi, samozřejmě po City, je asi tak jako mi nějak jako nejblíž. Přesně tak. No musíme držet spolu. Ropa musí držet spolu. Američané se taky drží spolu. Přesně tak. A právě já jsem jako člověk, který jako nezažil Chelsea jakoby bez Abramoviče. Jo? Jako od té doby, co já sleduju fotbal, tak tam ten Abramovič prostě je. A ač měl jako hodně jako negativních vlastností, jo, ať už tady bylo zmíněné to, že jako průměrná trvanlivost manažérů v Chelsea byla 2 roky, jo, nebo že nějaký manažer nechtěl určitýho hráče, neseděl mu do systému, ale Abramovič ho prostě koupil, protože ho chtěl, jo, taková ta jeho tvrdohlavost, že prostě on to vidí, on to tak chce, tak to tak bude, takže a někdy to ani jako není úplně dobrý pro ten klub, tak Abramovič, i když měl spoustu, jako, nebo ne spoustu, ale měl nějaký negativní vlastnosti, tak já si stojím za tím, že to byl asi vůbec nejlepší majitel, co se týče top klubů v Evropě. Opravdu jako snažil se pro ten klub udělat vždycky maximum, nebál se do toho klubu investovat a další věc, která je důležitá, tak v podstatě naučil i tu Chelsea, aby nebyla závislá na jeho penězích, jo, že Chelsea, i když samozřejmě on do toho klubu investoval ohromný peníze, jo, platil ty dluhy a snažil se tomu klubu pomáhat finančně, tak ten klub nebyl na těch penězích závislej, jo, ta Chelsea prostě měla hodně zdravou ekonomiku, jo, měla jeden z nejlepších net spendů za poslední roky, sice ano, poslední roky se to trošku podělali jako tím, že tam ohromný prachy za Havertze, ohromný prachy za Wernera, Lukaku přišel, jo, takže ten net spend je teď trošku takovej jiný, jo, ale z dlouhodobého hlediska měli vynikající net spend, vynikající přestupovou politiku a opravdu jako fanoušek City jsem jim to opravdu záviděl, protože já mám rád právě, když takhle ty věci mají smysl, když to funguje, když to jde správným směrem, když to má koncepci. Vedení City je sice skvělý, to proti tomu nemůžu říct nic, ale hrozně se mi líbilo to, jakým stylem to Chelsea vedla a jakým stylem to Abramovič vedl a Já samozřejmě přeju taky Chelsea, aby našli nějakého kvalitního majitele. Obávám se, že najít podobně kvalitního majitele bude extrémně těžký, jelikož jako najít majitele, který by byl tak kvalitní jako Abramovič, bude extrémně náročný a tak trošku nevěřím Chelsea, že bude mít takový štěstí na majitele po druhý za sebou, že by po Abramovičovi sebrali fakt nějakého dalšího kvalitního majitele. A už vůbec nevěřím, že se najde nějaký Evropan nebo Američan, který bude schopný navázat na tu práci Abramoviče, jo? Že opravdu
Abramovič, ač byl Evropanem, tak jako jeho mentalita byla právě podobná těm lidem z Afriky, jako z Egypta, nebo právě z té Asie, jo, že pomáhal tomu klubu, nebral to jako podnikání, bral to spíš jako koníček, jako něco, co buduje, něco, co je jeho. A jako tady ta mentalita u těch jako evropských a amerických podnikatelů často není. Oni to opravdu často berou jako podnikání, což samozřejmě fotbal je o podnikání, je to biznis, ale samozřejmě pokud chceš ten klub někam posunout, podporovat ho, dát mu nějaký ambice, tak jak se říká, musíš prostě pustit ten klub, jo. A to Abramovič dělal skvěle a říkám, až nejsem fanoušek Chelsea, tak mě to mrzí, protože svět, nebo fotbalový svět přišel o jednoho z nejlepších majitelů, co se týče fotbalových klubů, a byl to jeden z těch majitelů, o kterých jako si mohli, u kterých si ostatní majitelé mohli brát příklad, jo? Že jako když nějaký fanoušek United nebo Evertonu nebo Arsenalu měl prostě problémy s tím, jakýho má majitele, tak se prostě mohl podívat na Chelsea a řekl si, tyjo, ten Abramovič, to je prostě majitel, kterýho já bych chtěl. A o takovýhleho majitele si jako ten svůj fotbalový svět teď přichází, no. To je hrozná škoda, že tady ty kvalitní majitelé z toho fotbalu odcházejí a právě ty podnikatele a tady ty američtí jako biznismeni naopak jako přicházejí, jo. A to, podle mě to pro fotbal prostě není dobře, zvlášť pro evropský fotbal to není dobrá cesta, ale bohužel taková je asi skutečnost a přeju fanouškům Chelsea pevný nervy a snad na někoho kápnou, no, na někoho kvalitního, kdo bude aspoň z poloviny tak kvalitní, jako byl Abramovič. Mám depresi momentálně. Prečo, veď už nebudete konečně ropáci. Co, já jsem na to byl hrdej. Už budete prostě Američania. Komerční. Se těším, no. Tak s vámi kolik na... Musíte si založit TikTok, taky si musíte založit, abyste byli taky správný biznis. No jasně, no. Jsem zvědavý, kolik náš nový majitel bude mít týmů v jiných amerických ligách. Tyhle. Zatím rekord je v každý lize jeden. Tyhle. Pěkně. No nic. Tak to byl Abramovič a můžeme se posunout na tu ligovou tabulku, která teda se poměrně bych i řekl zamotává. Možná bych ku podivu si dovolil říct, že nejvíc v klidu momentálně je asi Chelsea, která se vyhřívá na třetím místě, má dva zápasy k dobru, tři body má nad United, pokud se nepletu, jo. A nad West Ham, nad United. Trošku se uzdravili hráči, vrátil se Reece James, který je poměrně dost klíčový, mohl by pomoct třeba do ofenzívy. Začal hrát Havertz, ta hra hned vypadá zase líp, ale to je jedno. Takže tam je takový trošku polštář, samozřejmě otázka, jestli to Chelsea zvládne. Nicméně to, co se zdálo relativně po tvrdým prosinci od Manchester City jako jasný, tak už tak jasný není. A Liverpool, který naposled prohrál ještě minulý rok a má momentálně 11 výher v řadě, plus teda jednu na penalty v ligovém poháru nad Chelsea, tak se velmi tlačí na Manchester City. Mají o jeden zápas míň, o 6 bodů míň, takže teoreticky, když budeme brát jejich formu a to, že mají celé životní štěstí, ne, si mám srandu, tak to zápas vyhrajou, takže tam budou 3 body zpátky. Tak jak moc velkým tlakem Manchester je, za mě to bylo skoro jasný, že mají titul v kapse, i když jsme se tady o tom bavili, že teda Anglie, samozřejmě Anglie, pár zápasů se nepovede a někdo chytí formu a je hned zpátky, tak kluci, Dané, můžeš asi začít, jak to vnímáš, že Manchester je pod nátlakem Liverpoolu, který mu teda funguje neuvěřitelně útok a všechny ofenzivní statistiky, ať už góly nebo asistence, vlastní jejich hráči. No, máš pravdu, když se koukneš na tu tabulku, tak Liverpool má teda zápas dobrou, když ho teoreticky vyhrajou ten zápas. Ještě se podívám, s kým to hrajou. Myslím, že to je zítra s West Hamem, jo, mám pravdu. Což je potenciál na ztrátu bodu, ale jako v momentálním rozpoložení Liverpoolu se může stát, že přejedu 5-0 a nemůže říct nic. Prostě ta ofenzivní síla je strašná. Já jsem teda, ačkoliv jsem věřil v ten náročný program, co jsme měli přes prosinec a leden, tak jsem se nikdy nemyslel, že titul máme v kapse. Považoval jsem nás za mírný favority, ale s tím, co předvádí Liverpool, tak
to jako určitě nejsem v klidu. A hlavně už jsme se bavili víckrát, všichni jsme očekávali nebo předpokládali, že Liverpool bude ztrácet body přes ten AFCON, kdy se jich dva nejlepší hráči dostali do finále, což znamená, že tam strávili největší možný počet dní. No ještě hrál Salah 600 jako... asi minut na víc prodlouženích, tyhle. No, ještě k tomu. Nechápu, že je furt zdravý. No, no nemá Gora. To máme vždycky jako samostatný téma, takže o tom už bych se radši ani nebavil. Každopádně ne. Otázka teda byla, jestli jsem v klidu, nejsem v klidu. Vůbec nejsem v klidu. No ještě... Jsem velmi zvědavý na vzájemný zápas. Tady jsme si dělali srandu s Liamem před natáčením, že naše vzájemný zápasy s Liverpoolem skončí většinou něco jako 3-4-0, buď pro jeden nebo pro druhý tým. Nikdy to nedopadne jakoby s malým počtem gólů, takže to jsem zvědavý a myslím, že po tom zápase budeme moci říct víc. No ještě je důležitý říct, jestli se to asi ujme Liam, že City teď čeká městský derby proti Manchesteru, tak Vilko, ty jsi tady mluvil po poměrně zajímavým takový konspirační teorii, že nevíš, komu váš fandit, tak co to můžeš vědět. Tak samozřejmě... Či to bylo na Vilka. No na Vilka, říkám, než se ujme Liam slova, tak Vilko může tady hodit srandu. Já se sadím na Manchester, má kurz 8,5 teda United, takže doporučuji sázet. Stačí, keď pověš na Manchester, všetci víme, o kterém Manchesteru rozpráváš. Už tohle úplně nesnáším. Chápem, prostě 8 kurz nie je na City, ale na Manchester. No a ja samozrejme fandím United, to boli iba také joky, ale ja to mám tak, že keď si mám vybrať tie dva nože, že či Liverpool alebo City, že s ktorým ma bodneš, tak radšej ma bodni tým nožom s logom Manchester City, takže ja proste budem strašne fandiť Manchester City. Nech to nejako ukopu nad tým Liverpoolom, pretože Liverpool logicky ako fanúšik United neviem vystať. A hrozne si neprajem, aby proste dali 20. titul. Však budú mať rovnako jak my. Kokos, to nepredýcham. Natrápili sme sa dlhé roky, aby sme ich obehli a teraz nás idú oni dorovnať. To sa mi veľmi nepáči. Takže fandím City non-stop. Ideálny scenár poraziť City, poraziť Liverpool. Čo je asi nemožné. Takže to by bolo asi najlepšie, čo by sa nám mohlo podariť. Lebo neviem si akože tak predstaviť, že porazíme my náhodou City. Čo mu popravde fakt vôbec neverím, ale neviem si predstaviť, že my porazíme City a ešte urobíme nejakú cestu tomu Liverpoolu, k tomu 20. titulu, to by som bol fakt vytočený. Aha. Takže ja fandím United, ale jasne. Zároveň fandím City, musia to ukopať, pretože ja Liverpool ako fanúšik United neviem vystať. Ja im samozrejme fandím, akože ako nebudem na nich hejtovať ich tak, že hrajú parádny futbal, jedno z najlepších mústiev na svete, ale proste neprajem im to. Fandím City a budem im držať palce chlapcom mojim, či už Liamovi, Danovi, všetkým musia to ukopať za každú cenu. No, ale Liamem... Ešte bych to... No, ja som tak asi kluci ze City zeptám, jestli by třeba mohlo rozhodnúť v tomhle duelu, že ten útok toho Liverpoolu je opäť oproti tým minulý sezóne, je proste nesmyslný. Tam každý, nebo oba tie obránci majú zase 15 asistencí, trojice... Salah, Mane, Jota, nemusíme se k tomu vyjadřovat, plus koupili si Diaze, který je teda fantastický za mě, hrozně se mi líbí v tom Liverpoolu. Ještě mají Firmina, nejlepšího defenzivního útočníka na světě, takže ten by taky mohl. A naopak třeba City nemohlo by je bolet, podle mě třeba, že KDB letos nemá až tak dobrou sezonu, sice 7 gólů, ale asistenci mýval třeba tak 8x tolik v lize, má 2. Fred má 3, podotýkám. Jsme zvyklí na to, že De Bruyne má prostě 15 až 20 asistencí ročně, tak mohl by třeba si tohle bolet na konci sezóny, že prostě jejich nejlepší hráč asi teoreticky je trošku mimo formu. Nebo mimo svůj standardní formu teda samozřejmě. Já se ještě vrátím k tomu, jako jestli jsme to brali jako rozhodnutou věc, tak ten titul a já jsem byl jako jeden z těch lidí, který hodně krotili vášně, protože nějak začátkem roku, kdy se nám jako dařilo a Liverpool tam měl právě nějaký ty remízy nebo nějaký ztráty bodů, tak lidi už začali automaticky jako
automaticky zpívat o titulu, jo, ale prostě tohle je Anglie, jo, a tady jako kdykoliv může přijít jakákoliv chvilka, kdy ztratíš nějaký body, dojde ti forma, zraní se ti hráči a jako potom máš jako po náskoku. Jo, vem si to, že my jsme pár týdnů naspátek nebo měsíc naspátek měli kolik, 9-12 bodový náskok možná, a teď ten náskok je úplně minimální po těch posledních týdnech, jo, a po posledních výkonech, který nebyly úplně ideální, a myslím si, že mi to i Dan potvrdí, že forma City v poslední době šla rapidně dolů, jako fakt hodně dolů. Jo, sice jako, i když jsme třeba vyhráli 5-0 proti tomu Sportingu, jo, tak ten výkon nebyl ani náhodou ideální, jo, nám tam prostě akorát spadlo všechno, co jsme vystřelili, to je jako jediný důvod, proč jsme vyhráli tak velkým rozdílem, jo, pak jsme tam remizovali se Southamptonem, který je skvělý, prohráli jsme s tím Tottenhamem, jo, takže forma se... Severtonem. No, to nebylo vůbec přesvědčivý. Tak no, jako ty výkony fakt jako nejsou dobrý, ty výkony nejsou dobrý, všichni to jako vidíme, a já se opravdu obávám, protože já jsem očekával to, že Liverpool, nebo takhle, trošku jsem doufal, že bude ztrácet body jakoby během toho AFCONu, ale tak nějak jsem počítal s tím, že se to nemusí stát, jo, protože oni jsou fakt extrémně kvalitní, mají brutální formu, takže jsem s tím tak nějak počítal. Ale věc, kterou jsem nepočítal, je, že my budeme ztrácet body. Protože já jsem za ty roky tak nějak zvyklý, že když se rozjedeme v té druhé půlce roku, tak jsme schopní opravdu neprohrát do konce sezóny. Jo, že my vždycky máme takový ty špatný nájezdy, jo, že jako ten začátek sezóny není úplně přesvědčivý, do té půlky sezóny se to tak nějak jako ladí, ty výkony, a od ledna to stupňuje, a my od ledna fakt jsme schopní neprohrát ani jeden zápas, nebo ztratit minimum bodů. A počítal jsem tak nějak jako s tím, že to dokážeme i letos, což se úplně nedaří. Výkony nejsou ideální, body se ztrácí, a já mám opravdu jako velký strach jako z toho Liverpoolu, protože v současné chvíli vidím Liverpool jako většího favorita na ten zisk. Jo? Oni opravdu mají vynikající formu, hrajou skvělý fotbal, mají vynikající výkony, individuálně jsou na tom skvěle. Jo? City na tom individuálně momentálně tak jako tam není nikdo, kdo by to vysloveně tahal. Jo, jak jsi zmínil, tak De Bruyne jako nemá jako nějakou jako průlomovou sezónu kvůli těm zraněním kotníku, jo, tam jediný, kdo to tak nějak jako letos stáhnul, tak byl ten Cancelo, Bernardo byl skvělý, jo, ale to je jako všechno, no. Takže a především jako v té ofenzívě jako se nemůžeme vůbec měřit s Liverpoolem, jo, to jako sorry. Ale když se podíváš na ofenzívu Liverpoolu a na ofenzívu City, tak to vůbec, jako my jsme daleko za Liverpoolem, co se týče ofenzívy, jako z mýho pohledu. Jo, jako tam jediný, kdo by se tak nějak dal jako považovat v současné chvíli, tak je Mahrez, který opravdu střílí góly jako skoro každý druhý zápas a který nás neskutečně drží v tuhle tu chvíli. Ale to je tak nějak všechno, v té ofenzívě fakt. Grealish je takovej, jakože hraje dobře, ale prostě není produktivní. Foden, jako ten taky měl trošku slabší období, ale teď zase hraje docela dobře. Jesus byl zraněný, teď taky jako není úplně nějak produktivní, že jo? Takže útočníka vlastně nemáme, jo? Takže a opravdu necítím. Na druhou stranu, myslíte si, že třeba by tohle mohla být poslední šance, ale sezóna taky o tohohle ikonického Liverpoolu, protože Salah řeší samozřejmě smlouvu, který je jeden možná nejlepší hráč na světě momentálně, takže si může v podstatě diktovat podmínky. Liverpool zase tak velký platy nedává v porovnání třeba s Manchesterama nebo s Chelsea v podstatě momentálně. Teď mě prostě překvapilo, Mané šel střídat dřív než Diaz, což nesl velmi těžce v tom ligovém poháru, tam takhle naštvanýho Maného, který mi přijde takový velmi jako na svém místě pokornej a beru to tak, jak to jde, jsem prostě fotbalista, jako že to se mu moc nelíbilo, tak může se stát, že třeba přijdou o Salaha s Manem, jsou schopni je vůbec jako nahradit? Co myslím? Hele, já si myslím, že jako co se týče, jako podle mě, vím, že se spekuluje o tom, že by jako Mané mohl odejít, že by Salah mohl odejít, jo, já očekávám, že pokud někdo odejde, tak odejde maximálně jeden, nebo očekávám, že by odešli jako oba dva, jo, maximálně tak odejde jeden, a já si myslím, že toho jednoho křídelníka úplně v pohodě nahradí, jo, vem si to, že se počítá, že v létě odejde Rafinha z Leedsu, jo, s tím se tak nějak jako počítá víceméně, že by v létě měl odejít, jo, a pokud odejde Salah a přijde Rafinha,
tak podle mě OK, jdeme tomu, že Rafinha není momentálně tak produktivní jako Salah, ale Salah taky nebyl žádná jako extra třída v tom Římě. Byl skvělý, ale nebyla to žádná extra třída. Přišel do Liverpoolu a stal se z něj jeden z nejlepších křídelníků v historii Premier League, jako bez debat. Jo, takže ono je možný, že prostě odejde Salah, přijde Rafinha nebo někdo jiný a oni zase pojedou úplně jako si svoji ligu klidně, jako protože ten Klopp opravdu on dokáže vyčmuchat vynikající hráče, dokáže neskutečně dostat na ten jiný level. A řekl bych jako, že do té doby, dokud tam bude Klopp, tak se toho Liverpoolu budu bát víc. A je mi úplně jedno, co tam bude za hráče. Jestli klidně ať odejde Salah s Manem jako stejně, ale dokud tam bude Klopp, tak já prostě z toho Liverpoolu budu mít totální respekt, protože on je zase schopný najít nějaký borce za 20-30 milionů, aby hráli úplně stejně jako Mané a Salah. Jo, takže nemyslím si, že tady to by byla nějaká vysloveně, že ikonická jako poslední sezóna Liverpoolu, protože pokud vím, tak Klopp tam bude ještě minimálně rok nebo ještě 2 roky možná, teď si nejsem jistý. A podle mě ten Liverpool bude ještě nebezpečný jako minimálně další 2-3 roky možná. No je pravda, že si nepamatuju, kde by Liverpool koupil hráče a vlastně ho nevyužil, nebo že by flopnul to. I toho Shakiri ho vlastně uměli využít jako velmi, velmi kvalitně. No nic, tak se asi posunem. Vilko, tvůj oblíbený aspirant na top 4 Tottenham. Všude jsme četli, že 5-4 zápasy k dobru, budou nad Chelsea, budou čtvrtý, tak dohráli ty zápasy, jsou na tom ještě hůř, než když je neměli, tak máš furt stejný názor, že vybojujou. Samozřejmě na top 4 chybí... No, tam je nějakých pár zápasů, Arsenal taky má dost nedohráno, takže teoreticky až tak tragicky na tom nejsou, ale třeba oproti Chelsea ztratili 8 bodů, by se dalo říct, matematicky. Tak jak to vidíš, Tottenham? Tak já jsem dokonce rozprával... se začalo... No pojď. Promiň jenom, že Conte ještě v jenom tom rozhodu vypadal, že zítra už nepřijde do práce. Tak jak to vnímáš? Ako hej, on se potom akože ospravedlnil, že něco tam mal nějaké vyjadrenie, že... No, akože potreboval to zo seba, neviem, dostať, či čo. Niečo tam rozprával, sa ospravedlňoval a tak. Hele, keď sa na to pozrieme, tak stále sú 7 a teoreticky sú stále pred United. Hej, takže stále teoreticky oni sú v tom kontakte s tou štvorkou. Samozrejme, už im verím trošku menej, ako som im veril pred tými 3 týždňami, keď sme nahrávali podcast. Tam som vravel, že proste all the way Tottenham, že to nemôžu posrať. Potom prehrajú z Barnley. Takže... Stále si myslím, že sú veľkým favoritom, stále sú teoreticky na tom 4. mieste, stále sú pred West Hamom, prakticky sú iba za Arsenalom, hej, ktorý tam má o nejakých 3 body plus zápas, ešte k tomu sú pred nimi, ale tak tam vždycky... Arsenal má 3 zápasy míň než United. No práve, čiže stále sú veľmi blízko, dá sa povedať. Trošku to pokašľali, ja som si myslel, že teoreticky keby toto trénem zvládol tie dohrávky, takže vlastne by ešte mohol atakovať aj Chelsea, čo bolo teoreticky možné. Hej, tam ešte dokonca by šli aj pred Chelsea, to sa nestalo. Neviem, či by som si už išiel tak jednoznačne po Tottenhame, že jak som bol vtedy presvedčený, že jasný Tottenham. Teraz už začína byť taký, že trošku ma sfanatizoval Johnny, ktorý točil podcast s Arsenalom, že to bude Arsenal. Tak možno by som už bol taký, že aj viacej k tomu Arsenalu. United stále absolútne neverím, čaká nás brutálne náročný los a my sme nezvládli ani zápasy s Watfordom, s Aston Villou, s kým sme tam ešte hrali, ja neviem s kým každým, ale my sme mali úplne jednoduchý los od decembra a my sme tam nedokázali urobiť nejakú sériu výhier. Tam asi najväčšia séria výhier boli akože 2 výhry v rade. Takže ja som skeptický voči tomu náročnému obdobiu, takže United podporujem všetko, hej, teraz ma nevajke za zlého fanúšika, ale neverím tomu, že to dajú. No a Tottenham Arsenal, ja tam som taký, že jeden z tých dvoch to pre mňa stále bude mať, čiže... Spurs nie sú zri o top 4, stále majú Conteho, stále majú Kanea, stále majú výborného Sonnyho, Kulusevsky, pozri, čo to robí pre Boha, že to nie je možné. Chlap ani nehral v Juventuse a prišiel a celkom by som povedal, že je šikovný aj. Takže za mňa je to stále Tottenham, možno ešte aj pred tým Arsenalom, ale Arsenal akože milo prekvapuje stále, takže stále Tottenham, ale čakal som, že by mohli tu Chelsea, ja som si tak prial, že by tu Chelsea trošku potrápili, ponaháňali, že by boli pred ňou, to by ma veľmi ako fanúšika United potešilo, keby Tottenham bol pred Chelsea, ale tak to sa už asi nepodarí, takže tam trošku sklamanie, ale 4. miesto stále veľmi reálne proste. No, využiju toho, že Dan má rád Brighton, ja som tady udial takovou tému,
jestli dopadne líp Southampton nebo Brighton, přijdou mi, že z toho zbytku ligy nebo z těch 10 týmů. Lubo, a nechci se spýtat, že jako to vidí, ako vidí Liam Spurs, to má hrozně zaujímavé, já to velmi těším. Já jsem se vlastně je pravda, tak pardon. Já to chtěl zaobalit celý do toho, že jsou sedmý, že o deváté je Brighton se Southamptonem, tak mě zajímalo, jestli tak rovnou můžete k tomu říct, jestli si myslíte, že dopadne líp Brighton nebo Southampton, protože jsem chtěl dodat, že oba týmy hrajou hezký fotbal, my se o Brightonu tady bavíme velmi často, zase prostě nedávají góly, nicméně teď teda dostali párkrát slušný klepec. A to je krásný fotbal, ne? Liam. No. A Saints vlastně hrajou výborně teď. Tak pojďte na to, kluci, Tottenham. Já už se k tomu nevyjadřuju, já už jsem to říkal dávno tady. Tak můžeš začít, Liam. Hele, já nevím vůbec, co bych jako řekl, protože já jsem o Tottenhamu za poslední dobu mluvil podle mě až moc, až jako jsem nemluvil o žádným jiným týmu než o Tottenhamu, protože opravdu mě se o nich i zdá. Mně se normálně zdá o Tottenhamu. Jo, to je jako já jsem nemocnej, to je nějaká jako to je opravdu nějaká diagnoza už. To je nějaká kuřecí diagnoza. Já jsem minule měl asi týden zpátky jsem měl kuřené a já jsem prostě nemohl sníst ani to kuře, protože já měl normálně PTSD z toho pečeného kuřete prostě, jo, takže já tento ten fakt jako nedávám a co se týče jako hele, za mě po tom zápase s náma bych si klidně i řekl, hele, oni to prostě nějak zabetonujou, nějak si to prostě pojedou a do té top 4 se dostanou, jo. Ale vzhledem k tomu, že oni jediný, co umí, tak je prostě nakopávat balony na Kanea a jakmile mají něco vytvořit svýho, tak jsou absolutně nuloví, což potvrdili proti Burnley, potvrdili to proti teď Middlesbrough, jo. Takže já, co se týče té top 4, tak já mám jasného favorita, nevěřím, že to říkám, ale já prostě věřím Arsenalu, poprvé v životě věřím Arsenalu. Protože hrajou fakt krásný fotbal, ten poslední půl rok měli fakt úžasný, pamatuju si ten zápas s náma v tom lednu, kdy nás absolutně přehráli, úplně nás vymazali, byli herně daleko lepší než my, akorát si to tak nějak podělali sami, když potom dostali tu červenou kartu. Slyšíme tě, Liam. Jo, dobrý. Když potom dostali tu červenou kartu a udělal tu zbytečnou penaltu, ale jinak byli herně lepší než my. Jo, takže já věřím Arsenalu, že oni to nějak herně dotáhnou. Sice taky nemají gólostřelce žádnýho, mám pocit, že nejvíc gólů tam má Emil Smith-Rowe. Ale jinak za mě, já věřím spíš tomu Arsenalu, než tomu Tottenhamu, protože ten Arsenal dokáže vybojovat ty zápasy s těma slabšíma týmama, zároveň dokáže překvapit i ty silnější týmy. Tottenham dokáže maximálně tak překvapit ty silnější, ale jakmile mají získat ty povinný body proti těm slabším týmům, tak nic, prostě konec, jo. Takže já věřím tomu Arsenalu v té top 4 spíš. Dám ty. Já jsem teda v posledním podcastu taky typoval Tottenham a momentálně si za tím pořád stojím. Sice teda mě blbě, jak se na to koukám. Prohra se Southamptonem, Wolves, pak výhra se City a prohra s Burnley. No, to je jako, to jsou výsledky nehodný týmu, který chce hrát příští rok, prostě Champions League, ale prostě u mě ten faktor Conte je strašný. On jim podle mě dá takovou bídu a oni se prostě probudějí a nějak to ukopou. Arsenal jakoby taky považuji za horkýho kandidáta na čtvrtý místo, hlavně protože mají přesvědčivý výsledky poslední dobou, jejich útok vypadá celkem dobře, na rozdíl od posledního podcastu, co jsme točili, a nehrajou žádnou Evropu, na rozdíl od Vezemu a United, kterým právě moc nevěřím na čtvrtý místo. A United ještě k tomu, že mají jakoby nechutný los. Dost nechutný, no. Že City, Tottenham, Atletico Madrid, Liverpool, který se bude přesouvat, Leicester, Everton, no, není to hezký. Takže United, bohužel pro velká, ale on asi ví kluk, jak to je. Tak nepovažuji za favorita na čtvrtý místo. Pro mě je to mezi Spurs a Arsenalem. Prosím tě. My máme Ronalda. My to dáme. No jo, vlastně.
Jako už by mohl začít hrát, no, jako už to je 2,5 roku, vole, kdy je neviditelný, jo. Chudák. Lice, Cavani hraje základ, ty to nesleduješ moc. A tak musí být, jasný, tak jako super sub musí být, víš co, jako do širšího kádru Ronaldo, proč ne, že jo? Tak ve FIFA, ty vole. Pohodě. Ronaldo na vise. Marketingovej král. Můžeš to, Lubo, zabrať, když chceš... už teraz. Jo, na ten Brighton. A já jsem teď, mě vypla kamera, takže se omlouvám, kde jste skončili. Zobrali jsme Arsenal. No, dobrali jsme, spolu s Arsenal jsme dobrali, takže k tomu Brightonu asi, jo. Ne? No, jasně, já jsem jenom, to může být rychlovka, protože Southampton, já jsem ho označil za kata velkých týmů, protože Chelsea s ním má vždycky problém, úplně přijde mi to, jak ten Hasenhüttl, jak se zná s Tuchlem, takže vždycky to nastaví úplně perfektně, že to je maximálně 1-0. Tehdy nás zachránil Ward-Prowse, který se nechal vykartovat. Dostal vlastně redku. Zbytečnou, ale jinak remíza se City, remíza z United a nebyly jako vůbec to špatný zápasy a hrajou velmi pěkný fotbal. Já se na ně dívám rád, protože tam máme Armanda Broju, který hraje velmi dobře a dává velmi hezký góly. Teď i v FA Cupu se mu povedl velmi pěkný gól. A pak už klasický Brighton, který hraje hezky. Samozřejmě ty jeho vady na kráse asi všichni známe, nemají v podstatě útočníka a pokud Mopy s Trossardem se dobře nevyspějí, tak prostě góla nedají. Teda když nehrajou s Chelsea a nedávají gól, nemají Daniela Welbecka. Tím ho zdravím, děkuju. Ale tak kdo si myslíte, že z těch dvou týmů dopadne líp? Protože přece jenom ten střet je vyrovnanější, ale Wolverhampton už je trošku odskočený. Tam asi s tím, jak jsou schopní vyhrávat a válčit v těch zápasích, nečekám, že by spadli pod 108. místo. Tak koho byste viděli, že dopadne líp? Má třeba Southampton na to hrát v pohárech? Protože jsme se tady nedávno bavili, že vlastně mají strašně úzký kádr, protože i vlastně trenér si stěžoval, že mu všechno prodali, vyházeli a moc tam toho nezbylo, ale přesto 9. místo, 35 bodů. Jako podle mě... Ve finále VZ má taky 1-11 a pořád hrajou 2 ligy a jsou na 5. místě. To je pravda. A což neznamená, že teda věřím Southamptonu na Evropu, to jsem jako tím nechtěl říct. Každopádně přesvědčivý výsledky... poslední době, na rozdíl od Brightonu, který za poslední 2 měsíce vyhrál 1 ve všech soutěžích. Myslím, že v jiných už teď ani není, protože ze všeho vypadl. Ještě se, jo, ujistím, mám pravdu. Takže teď už má jen Premier League, jak říkáš, no. Jako za poslední 3 zápasy ani 1 gól proti Aston Villa, Burnley a Manchester United. Nevím, jakmile bez gólu to prostě nejde, jako fotbal hezký. Vždycky jsem jim to přál, ty začátky sezóny vždycky vypadají tak nadějně, ale pak se na to dojede, protože týmy si uvědomí, že prostě je tam jednoduchá jakoby antidote, jak proti Brightonu hrát. Na rozdíl od toho Southampton, jak jsem řekl, přesvědčivý výkony, může, ve finále to může dopadnout jakkoliv, na Wolves ztrácí jen 5 bodů, což není hodně. Ze zdole tlačí Crystal Palace, který ztrácí jen 3 body na Brighton. Já si myslím, že to umístění mezi 9. a 13. místem, když budeme počítat Aston Villa a tragický Leicester, to se ještě do konce sezony může hodně zamíchat. Podle mě nechci nějak podceňovat Southampton, ale tohle mohla být něco jako dočasná forma, prostě pík v sezóně a může to dopadnout úplně naopak za příštích pár. Za mě, či budu 9. alebo 14. jako samozřejmě to je taky, že je to určitě nějaký rozdíl a víme, že tam to bývá většinou poriadně nasekané. A on je také, že minulého roku tam Southampton, ak sa nemýlim, ak ma pamäť neklame, tak oni bojovali aj o záchranu v podstate. Teraz sú, by som povedal, že v kľudnom strge tabuľky a už sa aj zachránili, dá sa povedať. Čiže je to super aj napriek tomu, že im odišiel Danny Ings a Westergaard. Takže určite pekný progres, ale podľa mňa Southampton jednak ani teraz nemá naviac a jednak podľa mňa ani z dlhodobého hľadiska nemá naviac. Tam už proste podľa mňa je veľká aj finančná medzera, že oni môžu možno využiť zaváhanie Leicesteru v tejto sezóne,
alebo Aston Villa, príde Newcastle, obrovské financie. Čiže Southampton pre mňa, ak tam nepríde nejaká zmena možno majiteľa, alebo neviem, kto síce vlastní Southampton, pokiaľ viem, tak je to dosť taký človek skromný, ktorý do toho moc nesype, tak Southampton na to nebude mať viac. Tam vždycky proste bude nejaký odliv tých najlepších hráčov, vždycky sa to bude meniť, do toho nejaká forma a tak. Čiže podľa mňa môžu byť spokojní fanúčkovia Southamptonu s tým, kde sú, ale fakt naviac to nevidím. Proste to 9. miesto, ešte možno to 8. cesto Wolves, ale keď si porovnáme financie Wolves, koľko do toho dávajú, koľko do toho dáva Southampton, to je niečo neporovnateľné. Takže Southampton strašne sympatické mužstvo, milujem Hasenhüttla, milujem Southampton, ale fakt naviac to nevidím. Najviac to nevidím ani teraz krátkodobo, ani dlhodobo. Proste to fakt je veľmi, veľmi náročné. Takže keď budú pre mňa okolo toho 10. miesta, 9., tak môžu byť všetci akože maximálne spokojní. A rovnako Brighton. Oni tiež to je akože pekný futbal všetko, ale tiež tie financie proste tam chýbajú podľa mňa. Už bez financií sa nepohneš. Tam môže mať nejakú dobrú jednu sezónu alebo nejakú jednu dobrú éru, že proste vidieť nejaké nákupy lacné a si fajn, ale potom ti radši odídu a nahradiť ich je extrémne náročné. Takže 9. 10. miesto je podľa mňa pre tieto kluby také, že veľmi, veľmi pekné a asi aj ten maximum, ktorý dokážu. Predsa len porovnajme si West Ham, čo je ochotný alebo čo je schopný tam vysoliť, alebo a taký Brighton a Southampton, rovnako Leicester, to sú neporovnateľné iné čiastky, hej. Aj keď Leicester samozrejme sú teraz pod týmito týmami, ale tam odídu nejakí hráči, oni kúpia hráča kľudne za 50 miliónov, bez problému. Či už Leicester, Aston Villa nehovorím, oni sú 13, ale oni reálne chceli kúpiť z Arsenalu Smitha Rowea. Aj akože normálne to už je trošku také, že až veľmi ambiciózne, ale proste majú tie financie a tých hráčov si tam nakúpia a ten Southampton do toho dobového hľadiska pre mňa nemôže konkurovať, nehovoriac o Liverpoole, ktorý tam opäť ďalší rok vykúpi pol toho Southamptonu, hej. Takže za mňa môže byť spokojný, ale naviac to nebude Európa, určite nie, a podľa mňa by to bola či už pre Brighton a Southampton taká, že v ďalšej sezóne dosť veľká rana, pretože oni by sa to snažili asi hrať, potešiť fanúšikov, ale akože dosť by na tom utrpeli, pretože šírka kádru Southamptonu je fakt žalostná, veď tam v strede hrá Ward-Prowse a Romeu prakticky každý zápas, samozrejme sú tam ešte aj iní futbalisti, Armstrong tam sem tam zaskočí, alebo ešte ten Diallo sa myslím volá, myslím, že lovím správne, ale proste to je fakt veľmi, veľmi úzke a tam nie sú na to asi financie ani možnosti hrať Európu, takže 9. 10. miesto, podľa mňa strop a decit. No, Já jenom si k tomu ještě můžu něco říct, tak já osobně bych tu Evropu Southamptonu hrozně přál, jelikož asi takový, jak je Dan fanoušek, nebo jak má rád Brighton, tak já mám takhle rád Southampton pod Hasenhüttlem. A já bych jim to hrozně přál, protože oni hrajou fakt nádherný fotbal a to říkám z pozice fanouška City, s kterýma jako dvakrát remizovali tady tu sezónu, jo, takže super. Ale oni hrajou fakt krásný fotbal, to, co tam ten Hasenhüttl dokáže s hráčema, který jsou prakticky buď jenom na hostování, anebo jsou to hráči, o kterých se ani nevědělo, jako je třeba ten Livramento, o kterém já jsem v životě neslyšel. Ale od té doby, co tam přišel, mám pocit, že přišel dokonce z juniorky Chelsea možná. On byl nejlepší hráč akademie Chelsea, vyhlásený a přišel. No. Takže jasná kvalita. Jako takže vynikající práce Southamptonu, ale souhlasím s tím, že ani ta jejich mentalita prostě na tohle to není. Oni prostě nejsou na evropský pohár, jo. Oni vždycky měli takovou tu mentalitu, že pracují s tím, co mají, vždycky tam někdo vystřelí, pak odejde a pak to zase nějak lepí, jo, a tak je to chodí pořád dokola. Myslím si, že i Southampton je tak nějak spokojený s tou, tak nějak s tím místem uprostřed tabulky Premier League, protože já jsem se hrozně bál v létě, že by Southampton mohl sestoupit, jelikož jak je opustil ten Vestergaard, tak je opustil Ings, který byl jako jejich nejlepší střelec, jo. Tak já jsem měl hrozný strach, jakože, že by mohli nějak opravdu zase bojovat o udržení a nemuseli by to zvládnout, ale myslím si, že Southampton tuhletu sezonu už prakticky vyhrál, protože je na vynikajícím místě, předvádí skvělý fotbal, zřejmě nesestoupí, jako udrží se, takže mise splněna. A myslím si, že jako můžou být spokojený, jo. Na Evropu to prostě není a nebude, jo. Tam to by se opravdu muselo extrémně něco změnit. Ale to, jak je ten klub prostě udělaný, jakou má ten klub mentalitu, tak
on je prostě spokojený, když tam je uprostřed té tabulky Premier League, když se udrží a když bude hrát krásný fotbal a tomu stačí v podstatě, jo. Takže já bych jim tu Evropu přál, ale myslím si, že to jako není šance jako na úspěch, jako do té Evropy nějak jako nakouknout, ale myslím si, že je to ani trápit nemusí, jo. Oni svoji misi splnili a opravdu jako i větší kluby s většíma ambicema, jako je třeba Tottenham, by se od nich mohl učit, co se týče jako předvedený hry a fotbalu a všeho možného. Everton takže... tiež například. Přesně tak, no. Jako když si vezme, že Everton je schopný utratit za poslední roky třeba 300-400 milionů za posily a bojou o udržení a co dokáže Hasenhüttl s týmem, který je z poloviny z hostování, jo, nebo jsou to prostě mladí kluci, o kterých nikdo jako neslyšel, nebo jsou to kluci, kteří jsou prostě, když to řeknu blbě, průměrný, jo, nejsou to žádný hvězdy, tak to je krása, jo, to je krása na pohled a opravdu tomu Southamptonu přeju a doufám, že se jim bude dařit. Ale je možno pochvala pro to vedenie alebo toho majiteľa klubu, že vlastne Hasenhüttl tam už dostal deviatky, častokrát sa hovorilo, že by mohla aj možno odísť, bojoval o záchranu, ale oni ho proste vždycky podržia. Ja som čítal minulý taký dobrý článok na The Athletic, že vlastne oni tomu Hasenhüttlovi akože brutálne veria a že vlastne celú tú myšlienku, jeho tú filozofickú, ktorú on má, ten futbal, hej, vieme, ten nemecký, že vlastne oni to aplikovali komplet do celého mužstva, ako juniorka, všetko proste podriadené tomu Hasenhüttlovi, že akože má tam dosilné meno spolu s tým športovým riaditeľom, ktorý tam je, takže celkovo ten Southampton ako klub funguje, to je fakt niečo úžasné a vravím, no ešte možno keby mali trošku majiteľa, ktorý by to tiež takto udržiaval a trošku tam pribial viac tých peňazí, tak verím tomu, že Southampton je schopný bojovať o Európu a že by mohlo byť ten klub na úrovni toho West Hamu, aktuálneho Wolves alebo niečo také, ale podľa mňa už tak podľa mňa Southampton presahuje ten svoj limit, ktorý majú podľa mňa práve tým výborným vedením, Hasenhüttlom a podobne, že s tými finančnými prostriedkami už presahujú, ale keby mali ešte financie, tak to by bol fakt podľa mňa útok na top 6, verím tomu, alebo na to 6. miesto, nie na top 6, alebo na to 6. miesto. Takže fajn, ale kdo naopak finance má, tak je pochopitelně Newcastle, který se, já jsem tady tak škodolibě přál, aby kdyby třeba sestoupili, že by to bylo vtipný, no nakonec teda, my jsme tady už minule chválili, že nakoupili velmi, velmi jako dobře, podle mě vhodně, že vypadá to, že to bude mít hlavu a patu, což čehož jsem se jako bál, že by se možná stát nemuselo. Zranil se jim teda Trippier, zřejmě do konce sezóny, který zlomil si něco v chodidle, jsem tak zahlídnul, nicméně z posledních 5 zápasů 4 výhry, porazili v podstatě to blízký okolí, zejména Everton, mají tam trenéra, bývalýho trenéra Bournemouthu, Eddieho Howea a otázka, jestli trefili možná jackpot, že si vybrali nejlíp z těch nových trenérů, co jsou v Premier League, je tam Lampard, je tam Gerrard, jsou tam Norwich, bral vlastně Deana Smitha, vypadá to, že jim to nepomůže ani trošku, tak je možný, že Newcastle prostě se zařadí třeba místo West Hamu příští sezónu, protože nejenom mají samozřejmě přístup k financím, plus teda ten první přestup, to první přestupové okno nechalo poměrně příjemný dojem. Říkali jsme, že potřebu posílit obranu, v podstatě koupili jenom obranu. Jediný, co teda moc nechápu, je ten Chris Wood, ale je to zkušený týpek, co zachraňuje týmy v Premier League, takže to vychází očividně. A dal už vůbec gol? Myslím, že ne. Myslím, že nedal. Myslím, že nie právě. Abo možná v nějakém pohári, ale nepamětám si, že by dal gol. Jde o to, že prostě nikdy nesestoupil z Burnley, jo, takže... Nebo teda za těch pár let, co tam jsou. No jasné, chápu. Ne, jako jasně, tak 30 mega, nevím, co se tam stalo. Možná se někdo překliknul, ale to je jedno. Chceli koupit Weghorst a omylom koupili Wooda. Přesně. Vlastně dvojitý V na začátku. Dvojitý V, prostě. Zvaneno v transfermarktě. Ale oni opravdu hrajou hezký fotbal. Já jsem na ně koukal, už se úplně bojím toho, co převedou zase z Chelsea, ještě že hraje Chelsea doma. Ale můj oblíbený stoper Dan Barn bude mít zase nejlepší den, určitě, který teda tam přestoupil z Brightonu. Tak co myslíte, může, jako letos teda počítám s tím, že se jednoznačně zachrání, možná to dotáhnou až na někam střed té tabulky. Mohli by příští rok třeba tím, že samozřejmě budou podpořený tím majitelem a očividně mají v plánu ten tým obměnit a asi ho i
dost jako, jak to říct, ze síly, co se týká šířky kádru, tak můžou být třeba takovým West Hamem dalším, který by mohl trápit ty lepší kluby v Anglii nebo ty top kluby, zahrajou si Evropskou ligu a tak dále, protože vypadá to, že tam funguje trenér, velmi, velmi sympatický, hezký herní projev, tak jak to vidíte s Newcastlem? Někdo se toho může ujmout, Vilko třeba. Ja som bol tým fanúšikom Newcastlu, že proste musia to zachrániť, pretože ja sa hrozne teším na Premier League, keď tam bude ďalší top klub. Proste bude to opäť čoraz bližšie k tej mojej obľúbenej Superlige. Fakt to bude radosť pozerať, keď tam už bude ďalší, poviem to, veľký klub. Bude tam Arsenal, Tottenham, Newcastle, United, City, Chelsea, Liverpool. Hej, bude to fakt už, to bude poriadne nabité, to budú už, máme proste zápas s Newcastlom, nehovorím, že možno ďalší rok, ale už o dva bude určitý zápas, je proste wow, teší sa a proste Super Sunday, proste nedeľa Newcastle tam už bude. Takže ja som pevne veril, že sa zachránia. Možno pre United to nie je dobré, hej, že príde ďalší super, ale celkovo to tej lige iba pomôže. Takže ja sa na to extrémne teším, prijal som to Newcastlu. Eddie Howe, však vieme, čo predvádzal v Bournemouthe. Bol to aj pekný futbal, mal tam aj pekné výsledky, to, že zostúpil, tiež akože aké tam mal nejaké tie prostriedky, takže to by som nejako vôbec neriešil. Proste Eddie Howe bol vždycky manažer, ktorý mal nejakú víziu a vedel presne, čo chce hrať, a predvádza to aj v Newcastle. Hovorili sme o Newcastle, potrebujú vyriešiť defenzívu, tam nemôže pobehovať Mankio a títo borci, hej, to niekde sa udržať. Vidíme, prišiel Trippier, aj keď sa zranil, prišiel Matty Target, Dan Barn, je to úplne, úplne iný Newcastle, takže ja som hrozne rád. A čo sa týka tej ďalšej sezóny, tak ja si myslím, že už by to mala byť prvá desiatka. Som zvedavý, ako zvládnu leto, že koho budú nakupovať, koho nebudú nakupovať, ale tie financie tam budú obrovské. Možno nejakých 200 miliónov, 250 pôjde dole potokom, takže očakávam aj nejaké veľké meno už možno. Už teraz ten Guimaraes, akože povie si človek defenzívny záložník, ale 40 miliónov a hráč, o ktorého by bol záujem. A v lete očakávam už aj nejaké veľké meno do ofenzívy, pretože to musí prísť. Guimaraes, akože zaujímavý hráč, ale zase nie je to nejaký marketingový trhák alebo nejaká ofenzívna hviezda. Očakávam v lete niečo takéto. A je veľký rozdiel, keď bude v útoku nejaké veľké meno, teraz neviem, vymyslím si, nenapadne mi zrovna nikto, neviem, Isak zo Sociedadu, hej, neviem, či to zrovna veľké meno, ale rozumiem, že keď tam bude Isak a keď tam bude Wood, hej, to je dosť veľký rozdiel, takže ďalší rok Newcastle, prvá desiatka, by som povedal, že musí byť už povinnosť pre nich. No a ešte by som tak doplnil, že okrem tých športových prestupov alebo futbalových prestupov prišiel aj Dan Ashworth, na to vyslovujem správne, a to je vlastne športový riaditeľ, ktorý bol v Brightone, prichádza do Newcastle. Hej, je to nejaká možno mesiac stará správa, alebo dva týždne stará správa, ani neviem, možno ani nie. A on bol vlastne jeden z tých ľudí, ktorý nerobil síce nákupy v Brightone, že moc sa do toho scoutingu nemiešal, ale napríklad on priviedol napríklad Grahama Pottera. Hej, a má spolupracovať práve s tým CEO Newcastle, čiže vytvára sa tam možno aj celkom zaujímavé akože prostredie v tom vedení klubu, čiže prichádza taký, že dosť zaujímavý chlapík do Newcastle a vieme, tam sa to rozhoduje, takže ja som extrémne rád, extrémne sa teším a tomu Howeovi verím, ale myslím si, že to bude iba taký ten prechodný manažer, ako bol, neviem, Hughes v City alebo niečo také, vieš, že proste on ich tam nejako vyťahne, ale ich ambície proste budú prevyšovať podľa mňa jeho možno kvalitu, alebo že budú chcieť uspieť rýchlejšie, tak skončí Howe a príde už nejaké, akože fakt veľké meno, takže 2 roky dám Howe-ovi maximálne, ale neverím, že Howe je ten manažer, ktorý tam bude teraz 5 rokov a splní presne to, čo chcú oni, že neviem, do 3 rokov budú chcieť byť v Lige majstrov. A keď sa im to nepodarí, čo podľa mňa sa im nepodarí, ani to nie je reálne, to oni toho Howea vyhodia a proste vezmú niekoho iného. Proste väčšie meno. Tam to bude iba o tom. Já jenom co se týče toho Newcastle, tak já se musím přiznat, že já jsem tomu Howeovi jako vůbec nevěřil. Jelikož já si ho moc dobře pamatuju z Bournemouthu a vím moc dobře, že on hrál takovým tím hodně ofenzivním stylem a on inkasoval strašně moc gólů. Já si pamatuju, že oni inkasovali strašně moc gólů. Když se stoupili, tak vyhráli 3 zápasy nebo 4 a z toho bylo plně 4-0 na Chelsea a 1-0 u nich doma proti Chelsea. Takže já jsem úplně, se bojím toho, co se stane. Až teď má... Dobře, tak jak...
Tak Chelsea nemůžeš dát jako soupeře, že jo, to jsou easy body, takže to je no, pohoda. Ne, ale jako já jsem ho bral jako člověka, který jako má hodně vyřešenou ofenzívu, ale ta defenzíva trošku hapruje. Já mám pocit, že proti nám vždycky schytali třeba 4 právě. Jo, a vzhledem k tomu, že Newcastle měl v tu dobu strašný problémy v defenzívě, tak já jsem si říkal, jako nebylo by lepší tam spíš hodit nějakého pragmatičtějšího trenéra, který prostě zacelí tu defenzívu do toho léta, udrží se a pak tam hodit třeba toho Howa už na to léto, kde už je nějaká koncepce, že jako jdeme nahoru, ale musím říct, že mě překvapil, že mě jako hodně překvapil, nečekal jsem, že to bude až takhle fungovat. Zimní přestupy vyřešili skvěle na to, v jaký byly pozici, to znamená, že jako v tu dobu byli ještě v tom sestupovém pásmu a asi nikdo se tam extra nehrnul. Tak vyřešili to skvěle, jako získat Trippiera, který je dlouhodobě reprezentant Anglie, víš co, a mistr Španělska s Atletikem z minulý sezóny. Meta Targeta, který je podle mě taky skvělý, absolutně v té Aston Villa, já jsem ho miloval, jo, to byl úžasný hráč, ten Target. Do toho ten Bruno Guimarães, nebo jak se jmenuje, taky skvěle, jo. Hodně by mě zajímal ten přestup Wooda, protože to je podle mě hráč, který absolutně nezapadá do Howa stylu. Jako na zkušenosti jenom. Takže jako, já bych si hrozně chtěl promluvit s Howem a zeptal bych se ho, jako jestli opravdu toho hráče chtěl, nebo mu ho jenom koupil, jestli to byl takový Ševčenko jako do Chelsea, když ho Mourinho nechtěl a Abramovič mu ho koupil, jo. Takže mě by hrozně zajímalo, jako jestli ho fakt chtěl, protože to je takový to typický kladivo, víš co, na nakopávaný balón je takový Andy Carroll, jo, nebo Peter Crouch. A jako jinak to není nějaký fotbalový typ, jo, zatímco How se jako snaží hrát fotbalově, jo, takže To by mě hrozně zajímalo, jestli to byl jako jeho přestup, ten Wood, nebo to bylo jenom nějaký jakože panic buy, jakože oslabíme konkurenci z Burnley a prostě vezmeme jim jako útočníka, jo, aby jsme se udrželi, nebo fakt jako nevím, ale to byl takový asi jediný přestup z toho ledna, který mi jako fakt nehrál, absolutně mi jako nedával smysl. Ale tak jako udělali to, jako funguje jim to, sice nemyslím si, že by to byl, že tam jako zůstane dlouhodobě ten Wood. Myslím si, že možná i v létě hned odejde a přijde nějaký jiný útočník. Investice, 20 mega. Nevím, no, jako, ale za mě jako vynikající práce toho Newcastlu. Taky jsem byl trošku škodolibý jako ty, že jsem trošku doufal, že spadnu, protože držíte jsem spolu, chtěl jako vidět. Co teraz, no jasně, no to jo, ale pro tu prdel, chápeš to, víš co, miliardový rozpočty a oni jsou v druhé lize a hrajou proti, já nevím, Swindonu nebo proti komu, jo. Byla by to znamená Newcastle, prdel. Černá takže, ovca, ale tejto. Ropné rodiny, kokos. No my už jsme další ne, už nepočítej, hotovo, no, konec. Takže to je fakt, oni jsou už biznismeni, víš co, oni jsou kapitalisti, jako to já je už, pryč, já už jsem jako si to zaplatil ty streamovací služby na NBA, budu stará stávat v noci, no. Já len k tomu Newcastle dodám, že nikdy by som nepovedal, jasný, že Newcastle sa bude pohybovať niekde v strege tabuľky s dvojicou Joel Linton Wood. To je za mě jako, že... No ale Joel Linton je, tyjo, za chvíli bude DM-ko z něj, s technikou na míči. Jako z toho Joel Lintona udělali skvělýho záložníka, jako to Howe vymyslel fakt skvěle, jako to musím uznat. Historik, který si po svý střele trefil hlavu, no, jsem ještě nikdy neviděl. Někáho primo, Čičarito. Jo, Čičarito, no. Vlastně no. Ten byl první, no. Ale jinak ještě bych to zakončil, že ten Newcastle samozřejmě odvádí skvělou práci a jsem velice zvědav, jak to s nima půjde dál, protože, jak říkal Vilko, mám z toho radost, že bude další top tým v Premier League, protože už to opravdu působí jako NHL, jako tady opravdu. A uvidíme, myslím, že do 3 let, do 4 let, jako opravdu můžou být velmi silným hráčem v té Premier League. Já toho nemám moc, já rychle chci dodat, že si myslím, že ačkoliv jsou z nejhoršího pravděpodobně venku Newcastle a vypadá to s nima celkem dobře, tak je podle mě hodně důležitý, aby neusnul na vavřínech, protože v momentální situaci strašně záleží na tom, z jejich pohledu, jestli skončí 14. nebo 11. Z pohledu toho, že čím víc skončí, tím lepší hráče podle mě budou moc kontaktovat v létě o přestupech, těm hráčům se tam bude chtít jít víc, uvidějí, že prostě to někam vede, že to má potenciál, ten klub a bude to pro ně lepší. Jinak už nemám co dodat. Když jsme byli u toho Chrise Wooda, tak tady máme, který teda ještě nedal gól letos, mám pocit, nebo minimálně ne teda za Newcastle, abych nekecal, možná dva přesně. Tak dalších pár verghostů je v Premier League a otázka zní,
A proč žádnej z těch Weghorstů nedal 10 gólů, kromě Jamieho Vardyho, který má ale podle mě 4 nebo 5 penalt, takže samozřejmě je to gól jako gól, to je jasný, ale jenom, aby to bylo na pravou míru. Tím si můžeme s tím spojit i to, že samozřejmě Ronaldo, i když já ho jako hráče mám rád, jsem ho vždycky radši i než Messiho, a myslím si, že prostě je to samozřejmě celebrita, je to hvězda, takže když se nedaří United, tak to nafasuje Ronaldo. Dokonce už jsou s Lukakuem na tak skvělý úrovni, že Fabrizio Romano i tweetuje o tom, že jsou na lavičce náhradníků, úplně nová vlastnost sportovních novinářů, to mě vždycky pobaví, že strašný majáčky a Lukaku je na lavičce náhradníků, Ronaldo je na lavičce náhradníků, to je úplně strašný halo. Tak jestli je tohle nejhorší kariéra Cristiana Ronalda, teda nejhorší sezóna Ronalda v historii, a s tím můžeme spojit, proč žádný útočník v Premier League nemá víc než 10 gólů. Je březen, jsme v podstatě ve třech čtvrtinách sezóny a jediný Vardy má 10 gólů. Vlastně kromě Salaha se nikdo neblíží 20, tak čím si myslíte, že to je, že třeba ty týmy mají víc dobrých hráčů, víc rotujou, nebo přes góly zase jako padat nepřestali, tak jestli to je tím, že prostě třeba v Chelsea mají lepší statistiky defenzivní hráči plus góly asistence než snad ty ofenzivní, tak kde vidíte to, že nezávodí, prostě jako jsme byli zvyklí dřív, Vardy 25 gólů, Aubameyang přes 20 gólů, Kane přes 20 gólů. Všichni jsme čekali, že letos se k ním přidá Ronaldo s Lukakuem a neděje se tak. Tak Dane, můžeš začít rovno. No, já jsem jen taková vtipná poznámka na začátek. Jak se před pár lety stalo vlastně, že z fotbalu de facto vymizela fotbalová desítka, tak jestli nezačínáme podobný trend jako trend s hrťákama. Defenzivní obrán teda útočí. No, víš co, jako ve finále se to tyhle dvě prostě role spojí a nejpopulárnější bude falešná devítka, všichni to budou hrát a všechno ostatní vymizí. A Firmino bude revolucionář v této pozici. No, nevím, tak nevím, jako čeho je to důvod, v dnešní době je hodně populární hrá to teda asi po křídlech a na protiútoky, rychlej ofenzivní presující fotbal. Je možný, že už ty hroťáci nemají prostě takovou klíčovou úlohu, jako měli pár let zpátky, ale nedokážu říct, jestli to může být taky individuálníma výkonama těch hráčů, prostě co hrajou na hrotu, ať už to je zmíněný Cristiano Ronaldo, Vardy teda má 10 gólů, což ač je to zvláštní říkat, tak je to podprůměr jeho, ale musíme se taky podívat na to, že Leicester je prostě v letošní sezóně úplně tragický, takže pořád to asi hodně pomáhá k zisku bodů. Upřímně mimo toho nevím. Nevím moc, co bych měl dodat. Je třeba je možný, kluci, teda velkoslemem, že se začne hrát. Samozřejmě jsou útočníci. I když kupovala Chelsea útočníka, samozřejmě takovýhle klub řekne, že si potřebuješ to nejlepší, co je na trhu, jenomže co je na trhu vlastně za útočníky. Máš Haalanda, který je teda samozřejmě top, nejvíc, a pak ty další jako buď jsou mladý, jako třeba Isaac, který jsem nedávno zjistil, že dal letos jenom 4 góly, což je teda velmi, velmi slabý. A chceli za něho 70 milionů, jen dodám. No, jasně. Dokonce byl na návštěvě v Londýně a fanoušci Arsenálu už zjistili, že si tam koupil byt nebo něco takového, to mě strašně pobavilo, což byla samozřejmě blbost. Ale co máme z útočníky? Máme Lewandowského s Kaneem, těm je přes, nebo Leva samozřejmě 34 let, super, ale koupíš si ho do týmu. Máš Kanea, který je zvyklý na Tottenham, kdyby třeba vyšel City, bůh ví, jestli by nezažíval stejnou sezonu, jako má letos. Pak máš teda Lukaku, který se hodí jenom do protiútoku, v podstatě jako je to takový půl na půl, spíš jako se to nevyplatilo zatím. Pak máš Benzemu, taky přes 30 let, takže buď jsou ty útočníci mladí, anebo už zase se ti nevyplatí do nich investovat, tak může se stát, že třeba vymizejí
z těle těch top týmů až takový ty jasný devítky a bude se hrát jako to hraje třeba City s Liverpoolem, který tam mají něco takového hybridního, tak City hraje úplně bez útočníka, Liverpool mají tam toho Jotu nebo s tím Firminem, což nejsou prostě jasný devítky, tak jak to vidíte? Je to možný vůbec, že by se hrál v podstatě bez těch útočníků? Tak to môže asi Liam, vy ste tam vyradili na počas Aguera toho útočníka, tak s tým môže začať. Ne, ja jenom souhlasím s tým, co tady řekl Dan, jo, že jako ten fotbal je momentálne trošku iný, je daleko komplexnější, než býval dřív, jo, dřív to táhli jenom útočníci v podstate, jo, prostě houpnul si tam prostě devítku, jo, sypal si na něj balony a on dával góly. Jo, dneska je to daleko komplexnější ten fotbal, dneska to stojí na obráncích, na becích, na křídlech, na záložnicích, jo, takže opravdu ta důležitost toho klasického útočníka tak trošku upadá v současné chvíli a jak bylo dobře zmíněný, tak trošku chybí, ta nastupující generace útočníků jako nevypadá zas tak, jako že by to byl nějaký extra velký trhák, no, protože ten Izák, jako ten mě nikdy jako nějak extra jako nebral, jako nějaký kvalitní útočník. Jo, ten, jo, co ten... Izák je bublina, kámo, tak jako jak můžeš tvorgólový útočník stať 70 milionů? No, protože zahrál dobře euro, že jo, a to stačí dneska. Prostě. A tak loňskou sezonu měl taky. Jo, jako jasně. Dal peněz, ne? Jako já už jsem teda... nějakou dobu neviděl nějaký jako rumor o něm, takže... Jako no protože dal 4 góly, že? No víte, tak... No. No, jako, můžeš pokračovat. Jako máte pravdu, no, jako tady to... Pak je tam ten David, že jo, který jako skvělá sezóna, ale tak Bůh ví, jako jestli na to dokáže někde navázat, jo, tak jediný dva, který jako už by se dali brát jako tak nějak hotový útočníci a prověřený, tak byl ten Vlahovič, který už je stejně v Juventusu, takže ten absolutně bezpředmětný už teď, co se týče nějakých posil. A jediný, kdo tam zůstal, tak je ten Haaland, no, který je ovšem jako jenom jeden, jo, takže to jako to bude, jako kdo dřív přijde, ten dřív mele, no, takže já se ani nedivím, že ty útočníci tak trošku mizí, protože i od těch útočníků se dneska očekává daleko víc, než se od nich očekávalo před lety. Jo, předtím stačilo, aby si prostě stoupnul do vápna a i z Petra Krauče byl top útočník, jo, nebo z Andyho Carrolla, který šel asi za 50 milionů. Jo, v roce 2011 nebo kolik, jo, takže dneska to chce od těch útočníků pořád víc, chce se od nich větší kombinační nějaký nadání, chce se od nich prostě, aby to byli komplexnější hráči, což je těžký najít, no, jako dneska, no, takže já se ani nedivím tomu, že ty útočníci v současné chvíli jsou takový nedostatkový zboží a když se podíváme, proč jako ty útočníci nedávají góly v Premier League, tak jako kdo by je měl dávat, že jo, City útočníka nemá, Arsenal v podstatě taky nemá, protože odešel Aubameyang a Lacazette zřejmě odchází v létě, jo, a není to prostě nějaký top útočník, na který by to mělo stát. Liverpool taky hraje v podstatě jako bez útočníka, když tak řeknu, jako tahají to po křídlech a po becích. Jo, Chelsea ta sice má jako dva útočníky, jo, ale tak jako tam je to takový prostě divný, prostě nemají formu, jako nefunguje. Prostě nemají útočníka, okay. Pojď to narovnou. Jo, no v podstatě nemají útočníka, no. Takže já jsem někde čet na stránce Chelsea docela takovou jako zajímavou věc, že Lukaku není útočník, že to je nejdražší socha ve střední Evropě, jo, takže to jako bylo, to bylo taky super, protože jako jenom stojí a... A pak máme nejdražšího běžce v historii fotbalu, Timo Werner, který se narodil v offsideu a jeho předností je, že umí otevřít obranu, ty vole. To se vždycky, když si přečtu, tak normálně bych se pobodal, ty vole. No, tak standa co? No. A navíc máte LeBrona Jamesa, ano. Že jo, ještě v týmu, tak jako vy si ani nemůžete stěžovat, že jo, takže v pohodě. Takže vy jste jako v čilu totálně. No a United vlastně o jednoho útočníka tak nějak přišli v podstatě. Potenciálního držitele za týho míče bych dodal. Přesně tak, no. Teď uvidíme, co bude držet teď, jako v nejbližší době. Asi zlatý míč to úplně nebude. Mě pobavilo, že Sevilla držela klubový rekord v gólech v řadě, že dali třeba 19 zápasů v řadě gól. Do té doby, než byl Magic Martial v základu, tak prohrál 1-0. Marcial je legenda. Golden to mě ne, to je borec. To je totální borec, no, jako to je král. Tonda Marcial. No, a to je asi všechno, co jsem chtěl říct, jako prostě útočníci v Premier League nejsou, proto nemají góly, no.
Takže asi tak, no. A tak Vilko, co ten Ronaldo, ty to asi vidíš ty se mi přijde vždycky, co zastává, že prostě... já se budu zastávat i teraz prostě. No já samozřejmě neříkám, že to je jeho problém, já sám to nemám rád, že... ale přijde mi, že to je taková jako zvyk těch United, že když se nedaří třeba, jak by čekali, tak to vždycky někdo odnese. To si pamatuju, že vždycky prostě nějaký hráč za to může a málo kdy... je jako připuštěno, že prostě tam nefunguje třeba něco víc, trenér, nějaký možná to vedení, který kupoval si hráče, jak se jim chtělo. Tak akože tak určitě dále. Možno nějaký fanouškové na internetě to vždycky zhadzují nějakých hráčů, ty, kteří sledují United, tak vedia, že hlavní problém je někde inde. Ale samozřejmě další věc je ta, že nemůžu ty hráči, kteří se také věci očekávají, například vidět Rashford, který je vlastně od toho Eura úplně mimo, nemůže předvádět také výkony, jakože to je úplně, to je hrůza, fakt, jakože Rashford aktuálně, to je jedna velká katastrofa. Povedal by si to před sezónou? Nepovedal by si to. Sancho ide smerom nejako nahor, ale tiež nie je to ono. Ďalej Lingard ani nehrá. Ronaldo, ja sa vždycky budem zastávať, aj sa teraz zastávam, ale jednoducho nemá aktuálne formu. Ale zhadzovať to, že Ronaldo je problém United, to je akože hrozná jazda. To neviem, či tí ľudia nesledujú zápasy United, ale povedať, že Ronaldo je problém United, tak to je akože veľká odvaha. Ale to vlastne bolo aj v Juventuse, že Borec tam mal 30 gólov za sezónu a proste on bol problém, že nevyhral Ligu majstrov. Takže to je pro mňa už taká nálepka že toho Ronalda, tej CR7, že proste nerieši sa, že Bruno nedá 3 tutovky za zápas, ale rieši sa to, že Ronaldo nedal gól, hej, takže nič mňa proti Brunovi, on je famózny, ale to je proste tá daň za toho Ronaldo, že vždycky sa bude riešiť ten Ronaldo. Nech v týme vlastne ostatní hráči absolútne nemajú z ofenzívy žiadnu formu. Tam Rashford bez formy, Elanga je mladý kluk, snaživej, ale to je vlastne všetko. Greenwood v base, Lingard na lavičke, a čo tam ešte je? Sancho... Ale otázka, jak je to možný, když podle mě Ronaldo měl v Juventusu ještě daleko horší podmínky, nebo to je asi jasný bez debaty. A ten Juventus hrál taky strašně, ale on stejně těch 30 gólů dal, tak může to být prostě tu Premier League, že si to mě na to zvyklej. Určitě to bude aj Premier League, to podle mě je asi každému jasné, že Premier League je někde inde jako série A, ku všetké úcte k talianskému futbalu. Ja ho mám mimochodom veľmi rád, je to také, že veľmi súťaživé, tam mi sa to veľmi páči, talianská liga, ale je to určite jeden z dôvodov. A ďalší problém je, že aj tí hráči proste okolo Ronalda, fakt ani jeden hráč okolo Ronalda jednoducho nemá formu. A to nebavím sa iba o Rashford, Greenwood, Sancho, kto tam ešte je, Lingard, Elanga, to proste support žiadny skrídel, support od bekov, ako to je jedna veľká katastrofa. Teraz nepamätám si, ktorý to bol zápas. Asi proti atlétom on nedostal za celý zápas jeden center od krajných bekov. Ronaldo, najlepší hlavičkár, ktorý tam preskočí ešte aj toho gólmana, tak on proste nedostal jeden center. Čiže support Ronalda je fakt iba od Bruna a decit po krídle žiadna hra. Hráči okolo neho bez formy. Ja si fakt myslím, že keby tí hráči okolo neho mali aspoň trošičku formu, tak Ronaldo je úplne zahojený úplne v čile. Nedieje sa to, ale treba akože aj športovo uznať, že jednoducho Ronaldo nemá ideálnu formu. Má tam nejaké tyčky, má tam nejaké offside, spálené šance. Proste celkovo to nie je v United vôbec dobré, ale povedať, že Ronaldo je problém, to chce akože veľkú odvahu. No. To je pravda. No nic, tak se posuneme dál. Já jsem tady vypíchnul nějaký hráč, o kterých se poměrně dost mluví. Je to Bowen z West Hamu, pardon, Rafinha z Leedsu, jak už zmiňovala jen, že pravděpodobně v létě odejde pryč. Kdyby Leeds sestoupili, za mě to začínají být možná dost horký adepti. Otázka je, jak je zvedne Jesse Marsh, jestli ho teda podepsali. Za mě trošku podivuhodný, ale budíš. A Emmanuel Dennis z Watfordu. Watford asi taky vypadá to na sestup, takže Dennis si o tom neudržej. Myslíte si, že mají tyhle hráči na velkou klub? Bowen zejména v posledních měsících velmi se vyšvihnul, nicméně ve zemře je takový specifický fotbal, podle mě čistě bych to nazval jako anglický způsob, anglický typ, hodně nahoru, dolů, centry po křídlech, velmi mu to sedí. Upřímně si ho absolutně nedovedu představit, že by třeba mohl být úspěšný v Chelsea, která prostě dupe v podstatě do plných obran, ať už hraje proti
pod skoro komukoliv, takže jak to vidíte? Myslíte, že třeba tyhle tři hráči se budou stěhovat v létě? Liame? Hele, co se týče toho Bowna, tak já ho mám hodně rád, mě se vždycky jako líbil v tom West Hamu, já ho vnímám takovýho, jako takovýho, jak má tu situaci McNeil, jo, v Burnley, že je takový jediný fotbalista, jo, v tom Burnley, tak v podstatě já tak trošku vnímám i Bowna, jo, sice jako West Ham je trošku na jiný úrovni, jako než Burnley, jo, jako oni sice jsou taky takový urputný, bojovný, ale zároveň jako umí hrát i jako ten fotbal někdy, jo, ale Bowne je podle mě z nich, co se týče té fotbalové stránky, asi jako nejlepší, nebo vždycky se mi líbil nejvíc. A já si myslím, že, jako, že by to mohl zkusit jako ve větším klubu, ale tam je samozřejmě otázka, no, jako jemu to v tom bojovným týmu mu to sedí skvěle. Otázka, jak by to bylo, kdyby to na něm muselo stát a on by měl být v tom týmu, který jako tvoří, který má hrát. Jenom to jako dodám, jako otázka, že no. Má 12 plus 11, což za tuhle sezónu, což jsou velmi dobrý čísla na křídlo. Ja som si mimochodom pozeral jeho góly, ale ešte som išiel trošku aj ďalej a pozeral som si jeho 50 gólov, ktoré dal v Hull City, pretože on mal sezónu, kedy dal 22. A ja úprimne, ako keby si mám vyberať hráčov, spomenul si Rafinhu alebo Bowena, viem, že má Rafinha horšie štatistiky o dosť ako práve Bowen, ale ja by som si zvolil all the way Rafinhu. Ja si myslím, že väčšina gólov je z protiútoku. Ja tomu Bowenovi neviem prísť na chuť. Ja som pozeral tie góly. Ako výborné miesto, výber 16. On to doťukne. Ale neviem, ja keď sa povie krídelník, ja predstavujem si hráča, ktorý tam bude lietať, jazdiť, OK, to Bowen asi splňuje, ale ktorý proste robí nejaký rozdiel. Ja som si schválne, ešte som si to pripravil, keď sa pozrieke na Bowena a jeho úspešnosť driblingov, on je v percentile 8. Pomedzi krídelník, on prakticky vôbec nedribluje, nebehá s loptou. Vôbec mu takéto niečo nehrá. On má výborné štatistiky, ale mi to príde také, že on tam akože cez hráča nejako vystrelí tou svojou ľavačkou, alebo dobre si vyberie miesto, ale no, že by takýto hráč mal hrať akože robiť nejaký rozdiel, že proste idem do plných, neviem si to postaviť. Ja verím tomu, říkám, že goly by dal. Ja si ho třeba v tý Chelsea nemám predstaviť, pretože i když možná presne takovýhle hráč by sa občas hodil na ty protiútoky, ale kolik ich máš za zápas? 3-4? No já, mně hrozně přijde na něho, mně se teda líbí, ale říkám, hraje za West Ham a tomu extrémně sedí, ale on fakt běží s tím míčem po té léně a má celou, to se někdy s vámi podívejte, má furt hlavu dole. On prostě drtí tu lineu a pak to nahulí centr, nebo se to k němu, jak říkáš, odrazí. Fakt takový anglický prostě z toho championshipu, takový to křídlo, který teda má jako formu. Nicméně otázka, jestli kdo ho může koupit lepší než West Ham. Koupilo za 22 milionů. Spurs. Možná. Já jsem právě, no, tady se do toho vsunu, já jsem právě Bowena viděl do Spurs jako ideální náhradu. Oni tam hledali pravý křídlo už nějakou dobu, teda teď přišel Dejan. Tam je tuším nějaká jenom opce, která se dá uplatit v létě, tak uvidíme, co s tím. Každopádně v jeho pozici já bych se ani nestěhoval. Jako, a koliko by za něho chceli? Však zaraj se 120, kokos. Bez hem 50 milionů, si myslím. 60. Podľa mňa myslí ešte do väčších čísel. Anglická prirážka, no. Nemyslíš, že by šli do väčších čísel? Za víc než 60 určite. No ja viem, že nemôže, ale koľko by chceli, kámo. Je tam co, 200 zóny. Ale 60 mega stál LeBron James o futbol, ako. A že brzdete, vole. Ako niekoče, podľa mňa to bude hrozný prepal, čo budú teď zabouvená. A už keď sa vzdajú toho... Podľa mňa nepřestupí. No, akože určite nie, lebo kto by ho chcel za také veľké prachy, plus to, že je Angličan. A už keď predajú Rice'a, tak toho Bowena si určite nechajú. Takže ja si myslím, že Bowen ostane. Ja by som ostal tiež byť na jeho mieste, ale podľa mňa za neho budú chcieť nekresťanské peniaze. Možná... Jo, ale do jakého... I z jeho pohledu, jakého líp fungujícího týmu v Premier League bys momentálně šel, aby se hrál základ. Asi nikam. Možná Leicester, ale tam asi stejně bys... Jako, ale no, Leicester taky nemá ale pravý křídlo. Ale furt si myslím, že Leicester prostě je... A proč bys šel z West Hamu do Leicester? Tak já si myslím, že Leicester je jako lepší tým, než jako, i když teď to tak nevypadá, no. Ale v mých očích je Leicester prostě jako... A zase máš Londýn. No to jo, ale musíš koukat do budoucna. West Ham má prostě jako stoupající tendenci. Jako Leicester pod Rodgersem je pomalu jako uzavřená kapitola u mě teda. Já bych, jako Bowen, určitě bych se nikam nestěhoval. On hraje v systému, který mu vyhovuje, funguje. Z moje jsem si rozumí, očividně.
není důvod, podle mě. Já jsem, jak říkám, viděl jsem to do Spurs, a to, tam přišel Dejan a... No, tak jako, možná. Podle mě, jestli bude pokračovat v těch výkonech, co měl, respektive proti City, to byl teda jediný zápas, který jsem jeho viděl ve Spurs a hrál výborně. Tak no, asi uplatní obce, předpokládám. Tak možná zajímavější je ten Dennis, který, Emmanuel Dennis z Watfordu, který přišel z Brook. Takový velmi nenápadný hráč za 4 miliony. Watford podle mě se s absolutní jistotou sestupuje. Čekají zápasy s Arsenálem, myslím, Chelsea tam mají, Liverpool ještě čeká, pokud se nepletu. Everton. Pozor, United ale remizovali. Dobře, tak to... Dobře. Nad City mají dokonce, ale ještě hrajou teda skoro s každým vzadu, takže možná se z toho vyškrábají, i když jim nevěřím. Leicester mají ještě, no, uvidíme. Nicméně Dennis 9+5, poměrně nenápadný hráč. Nigeriec teda z Afriky, takovej, spíš bych ho přirovnal k tomu Rafinhovi, s tím, že teda Watford se stoupí a koupil ho jenom za 4 miliony, 9+5 v první sezóně Premier League z Belgie, je za mě jako fantastický. Ještě ve Watfordu, kde my jsme se o tom bavili, kde prostě nejlepší hráč s celým respektem je Kuco, jako, což něco asi vypoví o tom, jak ten tým je seskládaný. Tak co to byste viděli? Ten by asi mohl někam se stěhovat, co myslíte? A za kolik? Mně to zní jako ten Leicester hodně. No, podle mě nějaký střed tabulky určitě má, jestli Watford zestoupí, tak jako Leicester hraje s Albrightonem na první. No jako třídu. Kolik si může Watford říct jako zestupující tým za hráče, který třeba řekněme, že dá 12 gólů, 8 asistencí, když bude pokračovat ve formě. No to nevím. Taky to podle mě kolem té 50 by Kokos! Se mohl pohybovat. To ne. Jako asi... s těma statistikama. Zbláznil, ne. S těma statistikama, ale, co má 9+5 se sestupujícím týmu. Ale myslím, že o Rafinhovi se říká, že bude stát 20 mega, 25, protože prostě jdou dolů, že jo. Já bych za Denise nedal ani 15. Ne jo, nevím. Cože? Že prostě to je jedna sezóna, kde prostě bolec výletě má 9+5, dobré, má lepšie stát ako Ronaldo, wow, tlieskame, ale prostě, ako, na mojom mieste, akože... Ja ako, nezaujímal by som sa neho. Niekedy, akože, aj si myslím, že ostane v tom Watforde a pôjde do Championship. Jo. O Sarovi, co tam hraje na druhém křídle, se minulou sezonu spekulovalo. No špekulovalo sa, ale vždycky ostal kam, lebo to by za neho takú cifru dal. Ako za mňa Denis je úplne pase do nejakého týmu, akože že by odchádza. Tomu fakt neverím. Podľa mňa bude hrať Championship ďalšiu sezónu. Akože 9 gólov, akože fajn, ale proste... Po jednej sezóne kupovať ho, no ja vôbec by som nebol o ňom presvedčený. Ani nie som prakticky. Že... Kámo. OK, tak dejme tomu, že mi je bolo, řekl som 50, ako úplnú kravinu, a šiel bych za tých tvojich 15, tak kámo, za 15, jako za 15 vole, mega si myslím, že budú hrať radši Denise, než Albrightna, ty vole. No to je blbosť, dobře. Asi sa to přepál nejakých, kámo, ale po 30 podľa mňa. No ja by som žil takého ráče, čo má jednu sezónu a tam 9 gólov nedal ani. No ja by som ani nekupoval, ja by som ani neriešil, kámo, vôbec. A co měl Daka? Jak dlouho byl Daka prostě v Salzburgu a měl nějaký dobrý stats, taky to nebylo vola díl než 2 sezóny. No ale nebylo to, za mě a budeš radši hrát Albrightna na pravém křídle. No to je hrozný, ty vole. Kámo, Albrighton, jestli hraje v Leicester, tak jak se dívej, že jsou na 12. místě. No. Jako sorry, tak za 30 volem někoho, kdo ti dá příští sezónu 7+6, určitě lepší než Albrighton, který má za mě. Já bych se mu Denisa vůbec ani nerozmýšlel. Akože 9 gólov je fajn, ale prostě za mě je to akože ničím extra, čím je zaujímavé. Dobře. Já teda mám ještě jedno jméno, který jsem čekal. Ještě Liam, jak to vidí, to mě zaujíma. Čiže bude skoro na mojej straně, ale takže, bude. Takže ve finále, nebo tak ještě Liam může říct, že Rafinha asi 100% přestoupí a ten je jediný z těch tří teda, kdo může si asi brousit zuby na nějaký top klub, protože kolem něj kroužej. Ještě rychle teda, vy si fakt myslíte, že Rafinha půjde za 20. No, jako říkal, já jsem to čet, že... No pokud se stoupí, tak mám, protože on tam má klauzuly, ne, jo, že musí za 25, okay, pokud Leeds se stoupí. No, tak to se on asi musí, mám pocit. Podle mě má o dost teda vyšší. To má, no. No to určitě, jako Rafinha je to hráč, jo. Já jsem jako nevěděl, že má nějakou klauzuli, to pardon. No tak. Okay, já, William, sorry.
Já nechci kecat, když tak se na to koukni, já nechci kecat, já mám pocit, že má klauzuli 70 a pokud Leeds se stoupí, tak 25 by se měla smrsknout, ale nějak tak, nebo, ale nechci kecat. Jo, a jenom já souhlasím s Vilkem, co se týče toho Denise, jako tady, jako jedna sezóna prostě, jako Watford super, ale jako kolik by si za něj dal, víš co, jako, jako já maximálně bych za něj tu 20 jako hodil, jako kdybych opravdu potřeboval útočníka, ale jinak asi jako nějak jako neprověřený jako hráč, o kterém jsme minulý rok ani nevěděli, jako, takže já asi s váma souhlasím, jako co jste tady řekli, takže... V Kolíně mal 9 zápasů. A koupil bys ho za 30 místa. Já bych ho koupil teda za 20 mega hned, jako. Jako co seženej za 20 milionů dneska a ještě v, jako OK, jedna sezóna, ale sezóna v Premier League, jako. Ale proč by pravda, ho odchod predával? No, tak já nevím, jako, tak třeba bude někdo chtít, že? Protože on sám bude tak chtít. Tak víš, jak to pryč. Chodí, jako ty týmy, no. No moment, a jak víš, že bych chtěl jít pryč, Sar no, taky zůstal, že bych chtěl jít pryč. Jediný jako. Ten argument, to je, jako, co je pravda, že ten Sar byl taky velmi žádaný a zůstal vlastně tam, no. Jako, a ještě. Dobře, my jsme se bavili, jako jestli má na něco víc, já jsem říkal. Tak má, až, tak, no, tak myslím, čo že... já vím, či má, tak asi má na jiný tým, jakože, který nezastupuje, ale že bychom zase mali teda zrobit nějakou hvězdu, to mi jakože přijde taky trošku moc, no. Hmm. Kámo, si povedal, že chceš 50 milionů za něho dávat, kokos. Jo, no, to jsem řekl kravenu, dobře, ale 30... Kámo, ani tři, to je strašný úle 30 milionů, že to je strašně veľa. Kámo, ale ty si neuvědomuješ. Je tam hraje Albright. A to je, že tam hraje Albright. Ale Albright je skúsený závodník, kámo. Ale Henten Boris, jedna sezóna. Závodník? Jedna sezóna, 9 gólov a ty jdeš 30 miliónov, kámo. Však ty by si svoj klub priviedol do kraku. Albright, kámo, Albright podľa mňa tých 9 gólov ani nedal, ty kokos. Ukáž, sa sa to podívať. Podle mě v kariéře nedal 9 gólů Albrighton. Ale vy pořád jako řešíte góly, vy zapomínáte na to, že Albrighton je srdcař a prostě má to DNA Leicesteru, jako chápeš, no to jo, nemůžou, vlastně, pardon, oni ho nemůžou vyměnit, jako to je srdcař, chápeš to, on zažil, pardon. Mám pocit, tu sezónu, kdy vyhráli titul. Byl tam dost dobrý jinak. To je prostě, přesně tak, to je stará garda, víš co, on drží to DNA společně s Vardym, oni nemůžou pustit, i kdyby chtěli. Tak ať jde hrát, ať jde dělat třetího gólmana jako Carson, vole, a nehraje základ. Jako, tak, ty vole, pardon. Kam, ale s tím Denisem si normálně nastral, akože 30 milionů z takého hráča. Kam se stoupí Rafinha, Liam? Tak jo. Do City. Do Liverpoolu. Live. Podle mě, jak se tady, jak se bavili, že jestli jeden z dvojice Salahmane neprodlouží a odejde, tak Rafinha je hned, podle mě. A já jsem si, hledal jsem si, co říkal Liam, máte pravdu, má 25 pak, když se stoupí. No, tak to je krása, ale... víš co. No, to je zadarmo, že jo. To je jeden Denis za 25, to se oplatí. A jeden a půl Weghorsta hlavně. No, jeden a půl Weghorsta je dobré, no. Kam, já jsem... 25 za Denisa, nebo, tak to a, je. A Dané, ty jsi měl ještě jednoho hráče teda, který si myslíš. Jo, Tillemans. A já nevím, jestli se teď baví čistě o křídlech. Tillemans. No. Tillemans už je jako podle mě jistota. No jasné. Co čtu rozhovory novinářský prostě to na Twitteru, tak jemu končí smlouva 23, takže to asi nemůže. No a co ten? Zahají. Tak ještě možná a... Neves by mohl někam jít, co? S Wolves. Protože to je taky takový, podle mě, mně přijde, že taky furt se kolem něj motá nějaký spekulace a... Já mám takovou pocit, že Neves... Neves půjde do Arsenalu, podle mě. No já bych Tillemanse bych si dovedl představit jako v United teda hned zítra. Tam... Já taky. A nejlepší záložník no, by tam zvednul. Bruno... Kámo, jak může Bruno být nejlepší, keď Pogbovi dávají 500 tisíc? Kto má největší plat, je ne? Pogba poje do Chelsea za Kantem, my teď musíme sbírat hráče zadarmo, kurva, nebo peníze. Kessi, Pogba zadarmo, pojďte hned, nová záloha. Kámo, já bych se vám dopřijal toho. Ať jsem z toho dostal křeč normálně, ty kok. Kámo, já bych se vám tak dopřijal toho. Kessi jde do Barcelony. No ale počkej, ale jak hrajou dobře s Kantem v té Francii, kámo. To bych normálně, já bych si to jich přál vidět v tom modrém drezu. To jim vyhovuje, ty modrý drezy. Ale zase na druhou stranu Kante hrál taky vedle Drinkwatera super v Leicesteru, ale jako když přišel Drinkwater ke Kantemu, tak to úplně nevyšlo. To byl, takže... Ale to byl reklamní tah, Drinkwater. Nabral lidi v klubech. Drinkwater to byla iba druhá splátka za Kanteho, kámo. Jo no. To jo, no. Ale kľudne si berte Pogbu, kámo. Keď ho vám zoberiete, dáte mu ten kontrakt, ktorý chce, ja vám normálne budem vďačný.
No jasně, půl mega. No počkej, co s tím Jurem teda? Čo? Jure Velko. Za mě United. 50 to hned. No, Tielemans, jasné kámo, určitě. Bereme Tielemansa místo Pogbu. Podle mě půjde i míněj no, za 50. No mu končí smlouva, tak půjde. Míněj za no, ale počkej, počkej. Tam obchody mezi Leicesterem a United jsou velmi výživní, takže tam je možný, že to bude velmi drahý, ty vole. To je pravda, jo, no. To bude další tréninkový jo, no. Centrum. Tam bude, no. A on nemá smlouvu, tak to 75 bude, milionů, tady máte, ty vole. To bude kapitánská páska po půl roce. No jsem zvědavý, koho Leicester obere, ty vole. Ty umějí dobře vydělávat, kromě Kantého, takže... Postavuje nový stadion, podle mě, za peníze za Tielemansa. No. Budou mít na vyhození Rodgersa, ty vole. No práve, jak povedal Liam, Maguire je jedno tréningové no. Centrum, Tielemans bude neviem čo, asi nový štadión. Tam je nejaká prístavba aspoň, jednu tribúnu zrobia, alebo dve. Ježiš, mali sedačky, bude tam dať. No. Takže, ale ja teším sa na to, ja by som Tielemansa akože zobral, no. Určite áno. No ale zase, proč by Tielemans chodil do United, když by stejně seděl za Fredem, že jo? Správde, no. To jako... McFred, by jako plnil roli Donnyho, že jo? A tak já očekávám. No počkej, ale já očekávám, že Fred po té výborné sezóně, kterou má lepší jako Kevin, že půjde někde vyššie, no. Vyšší než United. No, ale jo? Vlastně ten Van de Beek je jenom čistý hostování, ne? No. A takže ho nemá. Nemá. Takže ho prodaj United, nebo dostane šanci pod prodají. No, podle mě, když přijde ten Hag, tak je jasné, že ostane. Přesně, Nizozemská. Hej, že tam to asi, tam sa to asi riešiť nebude, ale ja ten Hagovi akože neverím, že ho angažujú, oni radšej zoberú Pochettina a Donny pôjde. Lebo Rodgers je voľnej. Včera som čet, že ten Hag si začal učiť anglicky, aby mohol odmítnúť United. No hej, nevie povedať no. To psal ten stejný novinář, co podle kterého už umí Zidane tak 6 let plynule s přízvukem, podle mě. Tyba, ten se učí anglicky už od roku 2016, podle mě. Zidane, tyba. To jsou hrozný keci, tyhle ty. To si pamatuju, že se říkalo i o Conte, než přišel do Chelsea, že se učí anglicky a pak na prvním interview, tak Fred netušil absolutně. Ten vůbec nevěděl, jako co má říkat anglicky. Tyba. Tak mal stres, no, tak ty by si nemal. Kdyby uměl aspoň jako Diego Costa, ty vole. Ten neuměl... Conte nemá stres. No fajné, tak jsme se dostali nakonec, já koukám, jestli jsme něco neprobrali. Jo, zapomněl jsem na legendy Gerarda s Lampardem, který teda vedou Aston Villa s Evertonem, poměrně bohatý kluby. Everton je možná zajímavý z toho důvodu, že já teda, jak mám Lamparda rád, tak absolutně nevěřím prostě mu trenérsky. Koukal jsem na ten Everton, samozřejmě je tam chvíli. Střídají se zápasy, kdy hrajou velmi dobře a je v tom vidět ten začátek Lamparda, pode mě hrála Chelsea. Střídá se to s hroznýma zápasama, ale on ve finále ten tým taky není až podle mě tak kvalitní. Ale tam jako velmi nad nima visí, protože když se podíváte na ten los, co má Everton, to vám tady rychle přečtu, ale je to teda poměrně vražedný. S tím, že si dovolili prohrát prostě s týmem, jako je Newcastle nebo s Aston Villa, který prostě jsou okolo nich, tak jestli náhodou je to jako nechytné. Mají Tottenham, mají Wolverhampton, mají znova rozjetý Newcastle, pak mají West Ham, mají United, mají Crystal Palace, Liverpool, hned pak Chelsea, Leicester, Brentford, který bude taky chtít každý bod a nakonec Arsenal. Zostupia, asi to prajem najviac na svete. Úplne upřímne, ako si myslím, že to není vôbec jako dobrý pro ne, pretože Lampard, i když byl v Chelsea, tak mu veľký zápasy, kromě Tottenhamu, ale to není soupeř samozrejme, vôbec nešli a ja sa upřímne, bejt fanoušek Evertonu, dosť bojím, abych příští rok nejezdil na Millwall na výjezdy, pretože... Ja si to hrozne prajem, aby zostúpili z tých politikov, ktorú tam majú. Cože? Hrozne im to prajem, proste kreténom jedným. A... Ale ešte bych chtěl říct, že sme ale s Danem mieli pravdu, že Gerard nikam tú Astronu neposunie. Že sú furt na stejný. Ale on ju posunie, to je proste dlhodobý proces. Do championship. A...
Ja len k tomu Evertonu, že trošku si možno prevezem aj tú myšlienku, ktorú povedal Liam pri Eddie Howe'ovi, ale ja som si ju tiež tak napísal do odrážok, keď som si robil nejaké odrážky tomuto podcastu. A tam mi napadlo, že keď sa povie Lampard, tak očakávaš možno nejakú dlhodobú filozofiu. Ale že keď sa pozrieme teraz na tie výsledky, ktoré má, že kto vie, či by tam ten akože Sam Allardyce nebol lepší a neukopať to na toho pol roka a zachrániť sa a potom si robiť filozofiu, ako angažovať Lamparda. Už keď tam prišiel, vlastne už to nebola veľmi dobrá situácia, že už sa hovorilo, že môžu byť adeptom na zostup. A vlastne teraz sa to ukazuje, že Everton je fakt blízko zostupu s tým rozpočtom, ktorý majú, s tým kádrom, ktorý majú. Či by tam predsa len nebol lepší nejaký hráč alebo manažer vlastne, ktorý nie že akože bude robiť nejakú filozofiu, ale skôr tých hráčov namotivuje. Lebo ten káder Evertonu je dobrý. Ako to oni nemajú čo robiť na takom mieste, kde sú. Že tam je to podľa mňa dosť, by som povedal, že aktuálne už o takej sebadôvere, nastavení a že či fakt radšej tam neposlať na nich nejakého Sama Allardycea alebo taký ten štýl manažéra, že hlavne teda motivátora, ako teraz príde tam Frank Lampard, on si tam bude chcieť ťukať ten svoj futbal, robí tam nejaké revolúcie mladíkov a podobne a zrazu zistíme, že Everton hrá druhú ligu, hej, a Lamparda vyhodili. Takže ja tak s odstupom času síce som povedal, že Lampardovi držím palce aj tak, ale čím idem ďalej ku koncu sezóny, tak si myslím, že možno bolo lepšie to riešiť nejakou takou dočasnou, nejakou takou záchranou, budem to brzdou fakt, hej, spomínam tretíkrát Sam Allardyce, ale niečo také, lebo to fakt oni zostúpia, síce ja budem oslavovať, ale nemajú čo robiť v druhej líge. Oni mají teda o pár zápasů míň, mají k dobru nad Brentfordem, nad Leeds, ale s tím, že si dovolili prohrát s těma sousedama v tabulce, já mám pocit, že prohráli snad i s Watfordem nebo s Norwichem, nevím. A čeká je v podstatě, tam není jediný lehký zápas, nebo lehký není nic Premier League, ale jako buď to jsou top 6 kluby, no jasně, no, to je dobré. Ne, ale nebo budou hrát s Brentfordem předposlední kolo, který asi na tom bude dost podobně. Tak nevím, no. Jako, z toho zbytku, co tam je, když nebudu počítat Norwich s Watfordem, Burnley velmi nevyspytatelný, ale mají Weghorsta, takže to by mohlo zachránit. No. Nevím, nevidím to úplně nadějně, ještě právě s tím, že ač Lamparda samozřejmě zbožňuju, tak mu nevěřím trenérsky a těžko říct, no. Nevím, jak to vidět kluci. No. Ty se zastupoval zóna líbí teď, jak je, teda bych to... No taky vůbec nevadí, no. Já bych ten Everton klidně poslal dolů, jako mě by to vůbec nevadilo, protože, jak tady řekl Vilko, já absolutně nesouhlasím s tím, jakým stylem to tam vedou, protože to je opravdu k smíchu, jako utratit takový prachy s ambicí nějak nabourat top 6 a ty bouješ o udržení, jako to... Jako, no já... To asi úplně není dobrý, no. 40 nebo 50 milionů za Alexe Iwobiho, který ho v Arsenalu už nechtěli. A on dal za celý 3 sezóny 3 góly, ty vole. To je neuvěřitelné. Co, gól na sezónu? No. To je neuvěřitelné. To je jako... Takže z tohohle pohledu ten Everton je snad nejhůř vedený klub. A to jsme se tady už taky bavili, mám pocit. No, velko vždycky z toho. A ještě, ještě toho Benitéze měli. To je neuvěřitelné. Jsem se naštval znova, ty vole. Jako... Benitez legenda. Jenom, no. Jenom, já jsem jenom chtěl říct, že já stejně jako ty, já nevěřím Lampardovi, jo, protože já jsem nikdy úplně nebyl fanoušek Lamparda, jakožto trenéra, mě prostě nikdy nějak extra nepřesvědčil, ale vzhledem k tomu, jakože jako v Tottenhamu vyhořela už hromada jiných manažerů, tak já úplně... Já mu to úplně zazdívat ani nebudu, jo, protože tady se evidentně ukazuje, že v tom Evertonu je prostě chyba jinde, jo, že tam může trénovat kdokoliv, ale prostě ta chyba tam bude pořád, jelikož vedení Evertonu prostě nefunguje, fungovat nebude, pokud tam něco nezmění, takže a já bych jim to přál, aby prostě sestoupili, aby si uvědomili, že prostě něco evidentně dělají špatně a v tu chvíli by tam mohla nastat nějaká změna, jo, jinak jako ten Everton, to je opravdu jako k smíchu, jo. Ohromný investice, ohromný prachy, ale nic prostě z toho není. A to je, tady se jenom ukazuje, že prostě fotbal není o penězích. Ty můžeš investovat, kolik chceš a stejně budeš bojovat o udržení, pokud to neinvestuješ správně a nemáš nějakou koncepční práci. Jo, což jako Everton je úplně dokonalým důkazem toho, jak to prostě ve fotbale funguje. Jo, takže za mě
Já Lampardovi nevěřím, ale nebudu mu to vyčítat ani, jo, protože říkám, ten Everton je úplně, úplně v háji, jako ať to trénuje kdokoliv, jo, to je prostě... Kdyby ten Everton nevím. Točil aspoň TikToky, tak by to bylo fajn, ale mě to točíš ani TikToky. Ať si koupí admina Spartaku Moskva, ten stejně bude bez práce teď, za chvíli. Takže může postovat Evertonu do Championship. Za chvíli angličtina bude v Rusku nelegální. No nic, tak to jo, tak to je Everton, tak vidíme, jak to dopadne. Nicméně se blížíme ke konci a jako takovou tu klasickou rubriku jsme se domluvili, že bychom dneska mohli zařadit nejlepší jedenáctku za éry Romana Abramoviče v Chelsea. Takže kluci, můžete se od toho pustit. Já se bojím jít prvý, že tam povím nějaké blbé jméno, a tak idem do risku. Bránke, samozřejmě Kepa. Tak to máme stejný, tak to máme stejný sestavu. Som rád, že som nebol príliš mimo. Nie, samozrejme, Peťo Čech. Aspi, Caravaggio, Terry, Cole. To je taká, že obrana, to stane sa zhodneme všetci. Možno niekto vyťahne Bráňa Ivanoviča, neviem. Záloha, mám tam také, že sporné jedno meno, že tam sa možno budeme rozchádzať, samozrejme Frank Lampard. Mám tam Kanteho, možno na úkor Makeleleho niekto bude mať. A mám tam Essiena a tam očakávam, že niekto by mohol mať Balaka teoreticky. Neviem, napadne mi, ale mám Essien, Lampard, Kante teda. A čo týka ofenzívy, tak tam to bolo jednoznačne, čo týka dvoch mien, samozrejme Hazard a Drogba. A toho jedného krídelníka, akože som lovil a priznám sa, bolo to dosť náročné, koho vyloviť. A chcel som dať nejaké 4-3-3 alebo 4-2-3-1, že by som tam... A nechcel som tam dávať ani nejakého iného hroťáka, že na krídlo a podobne. Tak som našiel jedného krídelníka, Joe Cole. Takže takto nejako dúfam, že som nikoho akože nevynechal, ale chcel som dať tam dvoch krídelníkov, jedného útočníka, takú klasiku, že 4-3-3, 4-2-3-1, ako si to každý vyskadá ako chce. Ja mám. Že by tam... Ja som teda... No, ja to je v podstate podobný. Ja som teda dal místo Carvalha Ivanoviče, ktorý pôvodne přicházel ako stoper. A přijde mi, že v tom klubu zanechal větší stopu a do dnešních dnů se hrdě hlásí vlastně k Chelsea. Takže jsem dal jeho. Má DNA Chelsea. Přesně, to je důležitý. což mimochodem má spoustu hráčů a hrozně jsem za to rád, nebo spoustu z této fakt éry těch 2010-2020, tak spoustu těch bývalých hráčů se k té Chelsea rádo vrací. Lukaku například, DNA, tiež Interu. Ano. Chelsea a DNA to jde k sobě a jedno na jakou to jde stranu. Že? Ne, ale já jsem dal Lamparda s Kantem, pochopitelně, a předně jsem dal Fabregase, což možná vás okay. Ale za mě prostě Chelsea nikdy neměla takový hráče, jako byl Fabregas v záloze a strašně jsem si ho oblíbil i tím, že on vlastně zapomněl na Arsenal díky nám, což mu hodně dalo plusový body, ale... Tak jeho Arsenal nechcel v prvom rádě, víš? Já, ne, ale jakože fakt že pak i říkal, že prostě je rád, že přišel do modré části Londýna a že toho nelituje a že prostě má rád Chelsea. Do dnešních vlastně dnů komentuje některé zápasy přes Twitter, kde je velmi populární, přestože vlastně je furt hrající hráč, tak se velmi... přímočaře vyjadřuje na různý dění fotbalový, což se mi líbí. A prostě měl jsem ho rád, byl to skvělý hráč, kterýho Chelsea podle mě nikdy neměla a ani ho nikdy nenahradí pořádně, protože takovýhle hráč už je samozřejmě čím dál tím míň. A... Jak do toho len skočím, že on mal v prvé sezóně za Chelsea, když ho Arsenal odmětl 19 asistencí. V Premier League iba. To je neuvěřitelné něco. Je to právě, no, tam se prali o ty rekordy. No a já jsem křídlo našel Juana Matu, naplácal jsem ho na křídlo, který teda tam byl chvíli, ale opravdu to byl jeden z nejlepších hráčů své doby, když měl ty sezony v Chelsea, my se tady o tom jednou bavili, kdy měl snad 54 gólů asistencí, to dneska je pomalu na zlatý míč, jsou to neskutečné čísla. Tě jsem odmýšlel nad Matom. A já jsem přemýšlel nad Matou a Diegem Kostou, kterýho jsem měl taky strašně rád, že bych ho nadspal vedle Drogby, ale to už mi přišlo hodně oproti Fabregasovi, takže jsem dal Matu, Drogba a samozřejmě Willian. Ne, jeden. Já to povíš Cuadrado. No. Jo, no. Takže Eden Hazard na kraj. Tak kdo, ty nebo já, Dane? Pojď. Mamída?
Tak hele, vy jste jako řekli tak nějak jako hodně mojí sestavu, no, takže jako v bráně Čech, to je jako jasný, za mě nejlepší brankář jako v historii Premier League, jako i v mých očích trumfne i jako Šmajchla. Pravý obránce Ivanovič, protože já si ho jako pamatuju víc jako pravýho obránce než jako stopera, takže za mě Ivanovič. Stoperská dvojice Carvalho, Terry, ty jsou jako jasný. Levej back, Ashley Cole. Ashley Cole, defenzivní záložník, tady jsem se rozhodoval mezi Kantem a Makelelem, ale tak nějak, sice Kante tam toho asi udělal víc, ale já jsem se rozhodoval s tím, kdo měl trošku jako ten prime jako větší a podle mě prostě Makelele měl ten prime trošku silnější než Kante, takže jsem tam hodil Makeleleho. Jako ofenzivní záložník samozřejmě Lampard, ten tam musí být, a vedle jsem hodil právě Balaka, jako takovýho toho běhavýho box-to-box záložníka vedle něj. A levý křídlo, tak tam je to jasný, prostě Eden Hazard, to je klasika. Hrot Didier Drogba, to je taky jasný. A to pravý křídlo byl extrémní problém, protože já jsem fakt nevěděl, koho tam mám dát. A nakonec jsem se rozhodl pro hráče, který byl sice strašně krátce jakoby v té Chelsea, ale vím, jak dokonalý hráč to byl, jaká to je fotbalová legenda. Věřím, že kdyby tam byl deal, tak by rozhodně nebylo o čem, a já jsem zvolil teda Robena, no. Jo, no, to jsem nedal, protože tam byl chvíle, ale samozřejmě to mě jako právě, jeden no. z nejvíc oplakaných přestupů, že Robben tam nestrávil větší čas, no. Co se dá dělat? Ale to všetci vlastně tráfáme ty jména, na kterými si prostě rozmýš a tam už iba nějaké preferencie. Já jsem mal těž Matu a Robbena jako nějaké alternativy, těž ten Balak. No, já jsem nechtěl dávat Matu na křídlo, no. Já si ho mám spíš spojenýho se středem zálohy toho Matu, no, takže já jsem ho nechtěl dávat úplně na křídlo, no, takže jsem zvolil Robena, no. Já teda mám nějaký 4-4-2, protože jsem na tom třetím útočníkem jako prostě jsem si myslel, že tam bylo víc hráčů v té záloze, který si zasloužili místo. Já vím, že to moc nehráli, ale no, nějak jsem to tady poskládal. Tak mám stejnou obranu, jako má právě Liam. Myslel jsem, že právě s tím Ivanovičem na pravém obránci budu originální, ale asi nic. Chudák asi Carvalho, Terry, Cole, Kante, Makelele, Fabregas, Lampard, záloze. Že Fabregas je jeden z mých úplně nejoblíbenějších hráčů, co kdy dali fotbal. Takže je v srdíčku. No, přesně tak, je v srdíčku. A Hazard a Drogba. Kde máš Torresa? Takže, no, nebo Anelku. Fernando. Torresa mám, hele, v top 11 Liverpoolu. No. Jo, no. Víc, no. Tak no, já si myslím, že ta prime sestava tý Chelsea je prostě jasná. Jako, že to je, jako tam jsou tak ikonický ty hráči právě od toho vstupu do Abramoviče, že se jako těžko dá vybírat. Třeba jako v United by se dalo vybírat samozřejmě asi ještě víc dopodrobna, ale tam se zase nedá těžce určit nějaký jako období. Odchod Fergusona, tam jsou prostě samé legendy. To je pravda, no. Ashley Young na krídle, Lukaku na hrotě. Anderson. Phil Jones v United. Jones, Smalling, tyhle, taká jedenáctka, že kokos. Jak by řekl Mourinho, já jsem s nima byl druhej, hajzlové. A je to můj největší úspěch. Jo, no. No nic, chlapci, tak asi jsme vyčerpali všechny témata. Já bych teda rád poděkoval Liamovi, že se za náma stavil. Předpokládám, že se tady... Děkuji za pozvání. Já jsem tady majitel, takže... Já to tady odřídím. Předpokládám, ne, že se tady potkáme ještě někdy. A napište schválně nakonec na podobním Vilka z Prážu, který zkraví otázky, kolik dá Chris Wood gólu na konci sezóny. A jestli to bude aspoň dvakrát. Připomínám, že stál 1,5 Weghorsta, takže je to důležitý. Dobře si to rozmyslete. Ne, tak se mějte krásně, užijte si poslouchání, koukání na naše hezký obličeje a naslyšenou u příštího dílu. Čaute.